Vítám vás u dalšího dílu pořadu Na život. Vysíláme naživo a budu se ptát na život. Dneska nás čeká téma, která se našich životů týká víc než jakékoliv jiné, a to je matematika. Matematika je součástí našich životů od té doby, co vstoupíme do školy, až do dospělého života. A já jsem si k tomuto tématu pozval odborníka na slovo vzatého a tím je Marek Valášek. Marku, vítejte ve vysílání. Dobrý den Ondro, děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky. Já jsem rád, že jste se ke mně připojil. Marek Valášek, pokud ho neznáte, tak je učitel matematiky, je to youtuber, je to možná jeden z českých učitelů, který má 70 tisíc odběratelů na YouTube a je to popularizátor matematiky, takže odborník na slovo vzatý. A já to rovnou otevřu otázkou, Marku, protože matematika, já mám pocit, že to možná bude ten nejméně sledovaný díl, protože matematiku, tak jak já ji často vnímám, to je nejméně oblíbený předmět na škole. Jo, vždycky, když se někoho zeptám i v dospělosti, tady ve svém okolí, jak matiku vnímám a narazíme, já nevím, na trojčlenku, na procenta, nedej bože na zlomky, tak všem stávají hrůzou vlasy na hlavě. Proč máme k matice takový negativní vztah? Čím to je? To je hrozně dobrá otázka. Já si myslím, že těch důvodů jako je spousta. Jednak se trošičku už vžilo do módy, jako nemít rád matiku. Jo. To je jedna věc. Všichni se jako chlubejí tím, že nemají rádi matiku, nebo že jim nikdy matika nešla. Nikdo to neříká o češtině nebo o angličtině. Ale to si myslím, že je spíš jako až ten důsledek. Jo. Myslím si, že ten důvod je, že to ještě pořád neumíme úplně dobře učit, no. Že ještě pořád je to tak, že kvalitních učitelů, jako opravdu kvalitních učitelů je málo, a tak blbej učitel vám ten předmět úplně jako nezíská si vás pro něj, no. Blbej učitel vám je schopný ten předmět zhnusit, no. Takže možná, že i tady jsou jako problémy, no. A máte pocit, že je to tím, už já nevím, na tom peďáku, na té škole, jak se ty učitelé jakoby učej, jak učit ty děti, nebo kde jako může být ten problém? A možná i třeba pojďme se podívat na ten aktuální stav, kdy byste třeba jakoby srovnal v tom, kdy vy jste se vlastně učil, co se tehdy učilo, a jestli máte nějaký povědomí, co se učí dnes, anebo pokud k vám na školu případně přicházejí jakoby noví mladí kolegové a kolegyně, tak s čím přicházejí? A jestli se to má že já nejsem učitel, jo. Jako jsem učitel, ale nejsem vystudovaný učitel. Já jsem se k učení matiky dostal tak, že jsem doučoval. Já jsem studoval fyziku a doučoval jsem fyziku, doučoval jsem angličtinu, taky trošičku, jako malinkou, úplně drobně, ale hodně jsem doučoval matiku. Takže já jsem se k tomu, že učím matiku, doproučil tím, že jsem jako doučoval hodně matiku, no a takže nemůžu mít jako nějaký srovnání, jo, jak se ta matika na tom peďáku učí. Ale jako je pravda, že spousta lidí, já nevím, čím to je, jo, jestli jako je to třeba tolik nebaví, nebo jestli ty dobrý, prostě, který to umějí, nebo umějí něco učit a tak dále, tak jdou někam jinam a v tom školství zůstanou buď to jenom jako absolutní nadšenci, který to prostě žerou, a těch je jenom pár, a zbytek jsou prostě učitelé, kteří musí učit, protože nic jiného neumějí. No. Já tohle to vnímám občas, jako mám pocit, že to je ten hlavní problém. No. Že jako mladých nadšených učitelů matiky, který by jednak uměli učit a jednak ještě uměli tu matiku, takže že těch je pořád jako hrozně málo, a když už se nějaký najdou, tak je vlastně jako hrozně těžký si je tam udržet pro ty ředitele, protože jako máme samozřejmě nějaký jako, že, tabulkový platy a školství a tak dále. To celý sebou nese jako spoustu problémů. No, takže mladý, šikovnej, nadějnej, když zjistí, že prostě z učitelského platu úplně jako třeba rodinu neuživí nebo tak se povolí, že jinde, no. A máte právě třeba zkušenost od těch nových kolegů, který přicházejí jako do toho školství, tak nějakou zpětnou vazbu, co se tam teďka učí a třeba přijdou jako s nějakou poučkou, nebo a tohle nám říkali jako na peďáku a pak jako ve výsledku vy jim třeba řeknete, hele, takhle to v praxi jako vůbec se funguje, do toho se ani nepouštějí, pačtě sežerou zaživa. No, vlastně paradoxně my třeba, co k nám chodí, co bereme mladí učitele, tak většina z nich nejsou jako učitelé vyloženě, jo? A nebo jsou třeba ještě v procesu toho studia a ještě nejsou hotoví a jsou takový jako otevřený. A vlastně hrozně málo, téměř jako strašně málo často se nám stane to, že by přišel někdo, kdo je hotovej, třeba i jako z praxí, a my jsme si řekli, jo, to je super učitel, toho chceme prostě, toho chceme, aby učil jako naše děcka ve škole. To se nám úplně nestává, no. Takže spíš vlastně bereme nějaký talenty mladý, který se tak jako postupně jako zlepšujou a hlavně musí mít chuť učit a musí mít chuť se jako zlepšovat. No. A mám pocit, třeba, co se s nima občas jako tak bavíme, když třeba něco konzultujeme a tak mám pocit, že vlastně ten problém je v tom, že jako na spoustu věcí jdou dost často jako zbytečně složitě. Že ty věci se dají říkat jako jednoduše, ale to chce léta praxe. Jo. To chce léta praxe. No. Najít si ty nejlepší způsoby, jak tu danou látku vysvětlit, aby to děcka pochopili. Já tady využiju prvního komentáře, který nám tady přišel s názorem, že matika jede vůbec, že to není neoblíbený předmět, takže Vojtěch Janek, děkujeme za komentář a pokud nás sledujete a chcete se Marka na cokoliv zeptat v živém vysílání, tak určitě posílejte komentáře a ptejte se. A já zkusím možná teda takovou kontroverzní otázku na tělo, protože vy jste vlastně zmínil, že záleží na tom učiteli a jestli učí dobře, tak vnímáte sám sebe, že učíte dobře. A jo, tak jasně. Kdybych neměl pocit, že to dělám dobře, tak asi nevylezu s tím na internet a prostě to, no. A jako, hele, už mi to řeklo tolik lidí, že tomu začínám i jako vyloženě věřit. Přesvědčili vás. Ale není to o tom, že bych chodil po světě a říkal, a já jsem ten nejlepší učitel matiky a všichni se dívejte, jak to dělám. Vůbec ne, jo. To prostě mým cílem je naučit děcka matiku, jo. A to, že si z toho učitelé třeba občas berou inspiraci, nebo že, já nevím, mi to lidi píšou, tak to je super, prostě to je takový jako vedlejší produkt, ale mě popravdě řečeno vůbec nejde o to, aby lidi jako chodili a říkali, Valášek, to je prostě něco, Já mám takovou svou jako osobní misi, jo? A to je díky, a vlastně přišel jsem na to díky tomu internetu, a to je to, že vlastně díky tomu YouTubeu a díky těm stránkám, který dělám, Mathematicatorů, YouTube, tak mám vlastně možnost oslovit s tou matikou prostě docela hodně lidí, jo? Kdo chce, tak si mě najde a mám takovou jako svoji osobní misi, a to je naučit tenhle národ matiku a potom jdu, no. To je to, co dělám. A tak ještě, jestli můžu zareagovat na ten předchozí komentář? Ano, určitě. Jo, to je totiž přesně ono, jo. Mám pocit, že děcka se jako dělají na dvě takové kategorie a samozřejmě je tam nějaký střed, ale buď to ty, co jako matika je baví a co jim jde a je to jako super, a pak ty, co jí nemají rádi, jo. A pak jsou tam takový jako... Ale ten střed těch, který k tomu je, řekněme, neutrální vztah, mám pocit, že není úplně jako, že to není nějaká velká masa lidí. Jo. Takže tak, no. A většinou to právě bývá tak, že ty děcka, co jim ta matika jde a co to mají rádi a tak, takže měli nějakého skvělého matikáře. Ať už na základce, většinou to začíná na té základce. A nebo potom na střední škole, no. Takže... Ty učitelé mají obrovskou moc, pokud se nás dívají učitelé, tak učitelé máte obrovskou moc v tom udělat ten předmět pro ty děcka zajímavý, anebo taky ne. No. Je vidět minimálně, že jeden učitel takový je, pač v dalším komentáři tady máme od Olivera. Ano, Marek je nejlepší učitel na světě, takže je vidět, že ten vás tím zabírá. A Pokud bychom se teda podívali třeba i na tu stranu té inspirace, tak kdybyste mohl, já nevím, říct za sebe, co třeba máte pocit, že děláte jinak, nebo co je to vaše know-how, co byste jako třeba dokázal předat nebo inspirovat ostatní učitele? Kuchařka na to, jak být dobrý učitel, to je ideální záležitost. Hele, no já myslím, že... Já bych řekl takhle, podle mě se to, když jsem si to tak dával pro sebe dohromady, jo, tak já myslím, že se to děje řekl bych ve třech rovinách. Jo. Jedna ta rovina je, že opravdu jako musíte dobře rozumět tomu, co děláte. Jo. Tak, neznamená to, že jako učitel třeba, já učím hlavně střední školu a trochu vysoké školy, ne, že bych učil na vysoký, ale děcka z vysoké školy, studenty z vysoké školy, jako doučuju, že mám ty kurzy a tak. A vlastně musíte rozumět tomu, co učíte a jako o dost víc. Jo? Nedá se to dělat tak, že byste byli jako dvě kapitoly před studentem. Takže to je jedna věc. Druhá věc je taková, ten osobní styl, nebo já nevím, jak to nazvat, ale mě třeba když poslouchají nějaký lidi, co třeba učí matematiku na vysoké škole, jo, nebo jsou vyloženě učitelé, tak říkají, ty to říkáš hrozně nepřesně a to vůbec není takhle, jo, a říkáš to špatně, nebo není to vůbec jako doslovně správně a tak, protože matematika je velmi exaktní věda a to je to, co jí dělá vlastně složitou a nesrozumitelnou. A já to říkám prostě, jak mi zobák narost, klidně nepřesně a vlastně moje zkušenost je ta, že radši než abych to řekl jako úplně přesně a dokonale, tak jak to má být, tak to řeknu trošku nepřesně, ale o to víc srozumitelnější. Jo? Takže to je jako druhá věc. A třetí věc, co se týče třeba učitelů jako ve škole, tak si myslím, že tam je potom hrozně důležitý, abyste byli jako člověk jako konzistentní a měl nějakou vnitřní konzistenci. Musí vás to jako bavit a musíte mít rád ty děcka a musí vám záležet na tom, aby se to naučili a musí z vás být podle mě cítit. Jo? A to jsou takový jako podle mě tři věci, které když zmixujete dohromady, tak to může fungovat. No a samozřejmě musíte umět vysvětlovat. Že? A to je vlastně hrozně dlouhá cesta. Já jsem si uvědomil, že vlastně to, proč jako mají lidi pocit, že to umím naučit, že ten důvod je ten, že já jsem se vlastně na několik 15 let prostě živil tím, že jsem to musel ty lidi naučit. Ne, že jsem to učil, ale že mě lidi platili osobně prostě, abych je to naučil. Jo, když vám prostě přijde někdo na doučování nebo tak se vás neplatí od toho, aby jste mu to odvykládal a bylo vám to jedno. Vy mu máte to vysvětlit tak, aby on to pochopil, aby se to naučil a aby pak napsal dobře písemku nebo udělal přijímačky nebo maturitu nebo zkoušku na vejšce. Takže vlastně já jsem prošel jako hrozně tvrdým tréninkem od těch lidí, který si mě platili. A díky tomu můžu jít prostě a stoupnout si před kameru a vzít nějaký téma a vysvětlovat ho, protože jsem to už udělal prostě 1000krát a našel jsem si 100 jako těch slepých uliček, kudy to nejde a třeba 5 nebo 10 uliček, kudy to ty děcka chápou jako nejlíp. No. Na mě to působí, že to je tak možná ten jako základní rozdíl oproti klasickému učiteli, protože vy jste vlastně popisoval to doučování, což je obchodní vztah. Já vám dám peníze, když to vyjde, když mě to naučíte, kdežto asi ta rovina jako toho učitele jako asi není úplně jako vázaný na to, jestli tak, jak to řekne, nebo tak, jak to předá, tak jestli to bude mít jako nějaký efekt úplně, nebo nebude mít a on na to není závislý, ten učitel jako platově v rámci toho, jestli čtvrtletních písemek anebo pololetních prací, jestli uspělo tolik lidí a to by byla taková revoluce do školství, že peníze dostanete podle toho, kolik lidí vám to splní. No, to by bylo blbý, že jo, protože bys pak dával lehký písemky, aby to splnili všichni, jako. To ne. Jako je na školách, jsou školy, které třeba mají, a myslím, že to mají takhle i vysoké školy, kde součást osobního ohodnocení toho učitele je i nějaké hodnocení jako od těch studentů. A když máte vyloženě blbý hodnocení z nějakých jako, řekněme, statisticky významné jaksi objemu, tak se vám třeba krátí osobní hodnocení, naopak ty, co mají jako dobrý hodnocení, mají lepší. Jo. Záleží to samozřejmě na řediteli, záleží to na té vysoké škole a tak dále, ale vím, že některé školy to takhle mají. A myslím si, že to je jako fajn, když ten student vlastně jako má možnost se vyjádřit, jestli si myslí, že ten učitel je dobrý nebo není. Na druhou stranu to zdaleka není tak, že když byste to učil blbě, tak už vám tam druhý den ty děcka nepřijdou a vy nedostanete zaplaceno. Což je samozřejmě to, co se vám stane, když učíte blbě soukromě. Že? To je jasné. Mm-hmm. Je vidět, že máme tady možnost ovlivnit budoucí učitele, pač Vojtěch Janek nám tady píše, že momentálně studuje na učitele matematiky, fyziky a začalo to právě skvělým učitelem, který měl. Je to tak. Prostě někdo vás inspiruje a probudí ve vás lásku v ten předmět. Já, když jsem byl na základce, tak my jsme měli jako prvních 6 let nebo kolik, jako fantastickou učitelku dějepisu. Já jsem miloval dějepis. Pak jsme měli skvělou češtinářku. Já jsem miloval češtinu. Jo? A samozřejmě jsme měli báječnou matikářku a mě vždycky bavila jako matika a pak na Gimplu mě hodně bavila fyzika. V prváku jsem vyfasoval fantastického fyzikáře a tam se ve mně probudila prostě láska ve fyziku nebo láska k fyzice a ta matika z toho jako potom časem vyplynula prostě, no. Takže je to tak. No a pak jsem přišel na Gimpl a dějepis pro mě prostě skončil, protože ne, to jako fakt prostě to přesně byl ten špatný příklad toho učitele, který je schopný vám tu danou věc totálně jako znechutit. S češtinou to bylo ale matika, fyzika prostě a zase jo, prostě teď konc nevím, kdy to bylo, ale 2-3 roky před koncem školy jsme vyfasovali fantastickou matikářku, úplně jako úžasnou. Paní Málková, Jana Málková. Adfizačka to byla. No a byla úplně boží a mě to strašně bavilo s ní. A přesto, že jsem vlastně jako s matikou i jako místama bojoval, já jsem měl celý Gimpl 3. Odmaturoval jsem sice za 1, ale celý Gimpl jsem měl 3 z matiky. Tak mě to vlastně hrozně bavilo. A hrozně mě bavilo to, jakým způsobem to dělala. A myslím si, že v té matice je to hrozně důležité, že ty věci nesmějí padat z nebe, ale je potřeba všechno jako vysvětlovat, odvozovat, zdůvodňovat. Jo? Ta matika v tomhle to má obrovskou výhodu, že můžeme jako ve středoškolské matice cokoliv, co říkáme, tak můžeme zdůvodnit. Vojtěch Janek nám tady doplňuje, že na některých vysokých školách se evaluace bere v potaz opravdu velmi hodně až do roviny ukončení pracovního poměru. Takže potvrzuje i vaše slova. Mě to jako jo, chápal bych, že když jsou na někoho vyloženě stížnosti a tak tomu rozumím, že s ním může být ukončen pracovní poměr. Ale tak to je jako v každý práci, že jo? Když prostě budete něco dělat, budete to dělat blbě, no, tak vás vyhodí, že jo? To je... Až na to, akorát, že problém třeba, když už se o tom bavíme, problém s českým základním a středním školstvím je ten, že ten ředitel dost často stojí prostě před rozhodnutím. OK, tak buď tady budu mít blbýho matikáře, anebo nebudu mít žádnýho. Jo? My jsme tohleto řešili. Já když jsem nastupoval k nám do školy, tak vlastně my jsme týden před začátkem roku jsme ještě neměli učitele pro celý jeden ročník prostě. Jako naštěstí se pak přihlásili přesně 2 mladější talenti nějaký, jo, a dali jsme to dohromady. A já jsem vlastně vzal tu pozici toho učitele jenom proto, že jsme neměli pokrytej tenkrát 2. ročník, já jsem říkal, hele, jestli týden před začátkem školy nebudeme mít, já jsem tam dělal jenom nějaký poradce, jo, a tak já to vemu. A začal jsem učit na Gimplu, jenom vlastně to byla jako znouzecnost, no, že jsme neměli učitele dobrýho, nebo učitelku, tak jsem to teda vzal dočasně, pořád tam teda jsem, no, a je to jako super. No a je to obecně tím, že není dostatečný počet lidí, který by studovali peďák, anebo je jich třeba dostatek, ale když zjistí, jak je to třeba platově ohodnocený, tak jako, že tam třeba nemáme tu efektivitu těch lidí, kteří už to vystudujou, tak se tím učitelem nestanou, anebo obecně jako nemáme ale vůbec. Tohle nevím. Jaký jsou čísla, jo, kolik bychom potřebovali ideálně matikářů. Jo. A teď vemte si to takhle, jo, tak já nevím, v České republice je, myslím, 1000 středních škol a 4000 základek, jestli se nepletu, nebo možná mám ty čísla blbě, ale jsou to jako 3000 a 1000, prostě jsou to tisíce jako škol. Jo. Takže to máte kolik? No to máte přes 10 000, možná 20 000 matikářů třeba, jo? Nebo odhadem prostě tak na jedné škole může být kolik, 2-3 matikáři třeba, jo? Tak bavíme se o 10 000 plus prostě matikářů. No, tak kdybychom řekli, že jich je kolik na výměnu zralejch, třeba půlka, jo? A to si myslím, že bychom byli ještě jako hodně velkorysí, jo? Tak dobře, tak potřebujeme najít někde, řekněme, 5000 matikářů, jo? Jako vyrobit v úvozovkách. No, tak já nevím, kolik jich ten peďák vychrlí za rok, jako 50 třeba. Jako. takže za 100 let, jo? Takže za 100 let, jo? A to bychom si... klidně dopovězte. To ještě bychom přesně museli vyřešit ten problém, že by nám ty učitelé museli v tom školství jako zůstat. Jo. Tak, já vám to řeknu na rovinu, já bych prostě si nemohl absolutně finančně dovolit být učitel. Prostě já kdybych nedělal svoje kurzy a svoje doučování a tak dále, tak jako naprosto nepřipadá v úvahu, abych byl učitel. Prostě z toho jako rodina se z toho živí fakt jako těžko. Takže tak. Vrátíme se k tomu po tohletom dotazu. Tady David Weber píše: zdravím, já osobně jsem studentem učitelství matematiky a informatiky. Měl bych prosím otázku, jaký má pan Valášek názor na současné vzdělávání budoucích učitelů. Je zde podle něj něco, co se při pedagogickém vzdělávání zanedbává? Davide, nevím. Nevím, protože neučím na peďáku, ani na školách, které jako produkují učitele, ani jsem tam nechodil, takže popravdě řečeno nevím. Jediný, z čeho můžu soudit, jsou učitelé, se kterými jsem přišel do kontaktu, který jako tyhle ty školy jako vyplivnou, jo? Anebo lidi třeba, co máme pár učitelů, který ještě studujou. A vlastně, co jsem tak měl pocit, jo, když jsem se bavil, a co teda berete v té didaktice a tak dále. Jo. A teď prosím vás, tohle je opravdu jenom zprostředkovaný a já to mám jenom vyzkoušený na pár instancích. Jo. A občas i třeba doučuju učitele, který studujou ještě vejšky a tak. Jo. A mně přijde, že se tam moc jako neřeší to, jak to učit. Jo. Jako opravdu, jak to vzít to téma a jako rozebrat ho do mrtě a najít ty nejlepší způsoby, jak to prostě jako učit. Jo. Přijde mi, že občas, teď jsem prostě učil nedávno jednu učitelku, která studovala peďák, aby mohla učit druhý stupeň základní školy. A vlastně jako, já rozumím tomu, že oni musí naučit tu matiku, jo. A místama mi to přišlo, že teda až jako zbytečně daleko, ale vůbec, já jsem říkal, hele, a řešíte vůbec jako, jak to ty děcka učit, jak jim to vysvětlovat? Jako ne, prostě, to se jako nedělá, jo. Tak nevím, no. Tak schválně, to mě zajímalo, Davide, učej vás opravdu jako, já nevím, já bych si třeba představoval na peďáku, jo, že se vezme téma, řeknu, já nevím, třeba logaritmy, jo, a budeme si s těma studentama, kdybych já učil učitele k střední školy, tak prostě vezmu logaritmy a budeme se 2 měsíce povídat o tom, jak to co nejlíp vysvětlovat těm dětskám, a každý ten učitel, každý ten budoucí učitel, ten student toho učitelství, prostě bude muset jako 10 hodin strávit tím, že bude své ostatní spolužáky a případně nějaký jako pokusní králíky a tak dále to naučit prostě, jo. A bude jim to vysvětlovat a budou mu to do toho šťourat a tomuhle nerozumím, protože jsi to prostě řekl blbě, že jo, a tohle nedává smysl, protože ještě neumíme támhle to a tak. Tak to by mě hrozně zajímalo, Davide, napiš nám, jestli tam se tyhle věci řešejí. Co jsem mluvil s lidma, co studovali peďák, tak se tam to do takovéhohle detailu neřeší. Ale možná, že i třeba záleží peďák od peďáku. A fakt jako nechci to moc hodnotit, ale myslím, protože nemám tu přímou zkušenost. Takže spíš, ať nám David napíše a uvidíme. Doplním tady informaci opět od Vojtěcha Janka, který říká, že jich je 20 v ročníku momentálně matikářů, který studujou, tak to, aby jsme měli takhle doplněný číslo z té praxe. A já možná zareaguju na to, jelikož vy jste říkal, že máte misi jako naučit lidi matematiku, tak jestli to jako neskusit přes ty učitele, neměl jste někdy ambici jít na ten peďák a učit tam ty učitele, vlastně ten zdroj, aby oni měli toho skvělého učitele a mohli v tom pokračovat dál. Jo, to je super. Hele, já jsem rád, že můžu učit na té střední škole, jo. Já jako nejsem učitel. Já nemám absolutně žádný oprávnění nebo žádný titul, který by mě opravňoval k tomu, abych mohl učit učitele, jo. To, že si mě občas zvou jako školy nebo kraje, abych ty jejich učitele vzdělával v rámci nějakých workshopů, tak to je prostě čistě založený na tom, že se lidem líbí to, co dělám. Ale já absolutně nemám žádný mandát jako na to, říkat někomu, jak to má dělat. Jo, to jako, a tady si kecáme takhle jako u piva v uvozovkách, jo, a můžeme si o tom povídat, ale na to jsou tady jako větší borci, který by měli ty učitele učit. Jo. A jako, to je jedna věc. Jo. Druhá věc, já si myslím, že mnohem víc práce jako odvedu tím, že natočím video, na to video se podívá prostě, já nevím, 10 nebo 50 nebo 100 tisíc lidí a mimo jiné se na to podívají i ty učitelé a řeknou si, aha, tak takhle bych to mohl vysvětlovat, to je super, tyjo, jo, a vezmou si to z toho, no, takže než abych šel nějakou jako vyloženě jako ze zhora, tak spíš se snažím dělat ty věci ze zdola. No. Vlastním příkladem a sociální sítě má to v tomhletom velkou moc. Když se vrátíme vlastně k tomu tématu těch platů vlastně ve školství, který vy jste zmiňoval, tak mám pocit, že to je hodně omílaný téma, stejně jako důchody a člověk se v tom ztrácí, co je v filozofkách jako populistický téma a co je opravdu jako řešit, tak kdybyste nám to třeba jako dokázal přiblížit teda ten stav aktuální a ty téma, když se furt říká a učitelům přidáme tolik a za rok jim zase přidáme tolik, tak chápu z toho, že to je jedno, kolik jim přidáte, jo. To je úplně jedno, kolik jim přidáte, protože když máte člověka, který umí opravdu dobře matiku a umí v praxi aplikovat, to je ještě druhá věc, teď teda odbočím, pak mě k tomu vraťte k té myšlence, jo. Myslím si, že to, co jakoby hrozně moc chybí spoustě učitelů, je zkušenost z reálního světa. Jo? Že oni jako vystudujou tu školu a jdou učit a to je všechno. A nikdy jako se nepohybovali, protože školství, stejně jako státní správa, to není reálný svět. Jako já neříkám, že ty lidi nepracují, jako já jsem sám učitel, to je zatraceně tvrdá práce, jo? Ale až jsem byl překvapený, jak moc. Ale není to jako reálný svět, je to jako určitá bublina, jo? Protože je to určitým způsobem jako bublina. A to, co by hrozně moc jako učitelům prospělo, by byla vyloženě zkušenost z reálného světa, kde ty matematický, když se bavím o učitelích matematiky, kdy tu matematiku, kterou se naučili, tak kdyby ji šli aplikovat jako v reálu, jo, na věci, které se běžně dějou. Jo. No, takže tak. Jo. A teď zpátky k těm... Říkal jste, že je úplně jedno, kolik ten peněz učitel dostane? Jo. Je úplně jedno, kolik mu dáte peněz. Když mu v bance dají 2x tolik, tak je úplně jedno, jestli mu přidáte 5 000 nebo 10 000, ale prostě když mu dají v bance 2x tolik a bude tam dělat nějaký finanční analýzy, nebo když mu někde, já nevím, bude to ITák, jo, bude učitel IT, tak když mu prostě v IT firmě dají dvakrát tolik, nebo možná i jako víc, jo, nevím přesně, ale si 100% jistý, že dobrý třeba programátor si vydělá úplně bez problému dvakrát, třikrát tolik, co učitel, tak prostě s tím nemůžete bojovat. S tím nemůžete bojovat jako stát, prostě, který to financuje, s tím nemůžete bojovat. A jediný, čím jak s tím můžete bojovat, je to, že se budete dobře starat o ty lidi, kteří to dělají rádi, kteří to baví, kteří jako to dělají s nadšením a jako to říkám, že jako to musí žrát, jo, to učení. A že jim dáte dobrou péči, dáte jim nějaké možnosti třeba nějakého dalšího rozvoje a tak dál. Nezahltíte je prostě debilníma administrativníma činnostma, kterých je v tom školství jako úplně šíleně. Jo. A dáte jim jako možnost s těma dětskama jako pracovat. No. A toho prostě ve školství jako peníze budou vždycky až na druhém nebo třetím nebo čtvrtém místě. Jo. Jako, ale myslím si, že... A myslím si, že třeba to hrozně moc záleží i od těch ředitelů, aby opravdu dali... že když ten ředitel umí pracovat s lidma, umí ty lidi vést a ocenit tu jejich práci, takže to je strašně důležitý pro ty učitele. David nám tady zodpovídá položenou otázku, píše, že u nás na MFFUK mi přijde, že právě tohle nám schází, protože my hodně drillujeme tu matematiku samotnou, ale jak daná témata porad jsme jen párkrát diskutovali v hodině. Jinak to moc neřešíme. Pedagogická praxe nás třeba čeká až ve třetíku. No, jasně, no. Tohle přesně ono. Úplně přesně tohleto mi říkal právě kolega, který u nás byl loni a taky byl na matfizu na učitelství a říkal, hele, a já říkám, přesně v didaktice, myslím, se to řeší, jo. Ne, jako to neřešíme to, jakým způsobem. Jo, párkrát jsme se přesně o tom bavili, jo, nevím, třikrát, čtyřikrát prostě. Přitom to je to nejdůležitější, jo. To jestli prostě jako umíš dokázat nějaký věty a jestli to... A když jdeš učit jako na střední školu, jo, tak stejně středoškolská matika je vlastně jako hrozně jednoduchá. Jo. Jakmile dosáhneš určitý úrovně prostě, tak středoškolská matika je vlastně jako jednoduchá. Jo. Veškerý odvození, důkazy a takovéhle věci, které tam třeba děláte, tak jsou jako pro vás brnkačka. Jo. Ale to je to, co potřebují ty děcka vidět a to, kde to aplikujou. A já nevím, mě třeba trvalo, jak dlouho? Mě třeba trvalo prostě několik let, než jsem přišel na to, jaký je nejlepší způsob, jak začít jako vysvětlovat goniometrické funkce. Jo. A našel jsem si ho až před prostě pár lety, a funguje mi to hrozně dobře, ale strašně dlouhá trnitá cesta prostě k tomu. No. Myslím si, že tohle, kdyby na těch peďácích a tak těm učitelům jako řekli, tak by to bylo super. Jo. A zároveň tímhle s tím vyzývám všechny studenty učitelství. Kašlete na to, až budete mít diplom nebo co, už teďko začněte učit, normálně začněte doučovat a vydrilujte se si to svoje učení prostě a až budete učit 1000. studenta, tak zjistíte, že vám to jde 10krát nebo 20krát líp, než když jste učili toho prvního. Je to strašně důležitý, ta praxe, jo, a budete mít Frantu a ten to pochopí hned na poprví, super, a pak budete mít prostě Tondu a Tonda, budete to muset do něj muset zkoušet zleva, zprava, ze zhora, ze zdola, jo, a já občas jako třeba říkám, hele, prostě zkusím to zleva, zprava, nic, přemýšlím, pak se ptám, Tondo, co děláš, on mi řekne, že je fotbalista, super, tak prostě 3, 4, 5 minut vymýšlím nějaký příklad prostě s fotbalem, jo, aby mu to prostě se cvaklo, no, tak... A je to jako hrozně dlouhý proces, no. Než si člověk přijde na ty různé metody a tak, no. Jan Kubice nám tady doplňuje, že myslím si, že spousta současných učitelů by vám řekla, že didaktika pro ně byl odpočinkový předmět a do toho nám tady Vojtěch Janek ještě doplňuje, že byl otravně teoretický, nebo aspoň zatím byli do té doby. No. Jo. Podle mě, já nevím, jako, jestli tam pak ještě to nebude v dalších předmětech nebo tak, jo, ale podle mě to je to nejstěžejnější. Jako když mám být učitel matiky, tak samozřejmě musím tu matiku umět, ale hlavně ji musím umět učit. Jako. A studentům na střední škole je úplně jedno, jako jestli umíte dělat trojní integrály a jestli umíte odvodit, já nevím, Lagrangeovu větu a, nebo dokázat a něco všechno, jo, prostě. To je úplně jedno. Nepodstatný. Podstatný je to, jestli těm dětskám umíte vysvětlit, jak se řeší kvadratická rovnice, prostě, jo. A ne blbým způsobem, tady je děti vzoreček, tady máte diskriminant a ten používejte, jako prostě to, jak se to dělat nemá. No. Zkusme se přesunout na další téma a to je možná tak trochu na druhou stranu vlastně těch studentů a toho obsahu. Bohužel jsme si řekli, že jako budoucí učitele neučíme vlastně jak to učit a do toho ještě máme vlastně ten typ obsahu a těch informací, který se vlastně žákům předává a narážím vlastně na téma vlastně dnešní systém učiva versus praxe, jestli vlastně učíme to podstatný a když se díváme na všechno, co jste zmínil, ať už to jsou kvadratické funkce, deriváty, goniometrické funkce. Podíváme se na to, k čemu nám to pak jako vlastně v dospělosti je a co vlastně všechno v toho využíváme, tak jaký vlastně na to máte názor? Učíme se vlastně to podstatný? To je, já myslím, že ta otázka je jako vlastně jako hezká, ale že, omlouvám se, ale myslím si, že je špatně položená. Jo. Protože ta odpověď na tu otázku je jako pro každýho jiná. Jak kdybych řekl, jako pro mě, jo, pro Frantu, ne, pro Petra, zase jo. Hrozně totiž záleží na tom, co ten člověk dále jako bude dělat. Jo. A my to dost často nevíme. Na základce to jako vůbec nevíme, že jo? A na střední škole to taky velmi často nevíme a hlavně ty děcka to nevědí, že jo? Takže se vám hrozně blbě vybírají témata. Tak budeme učit ty věci, které jsou jako použitelné v životě. No jo, ale v jakém životě? V čím životě? Jo? Je to v životě zpěváka, v životě číšníka, nebo v životě taxikáře, anebo v životě člověka, který bude programovat, nebo člověka, který bude v bance řešit prostě statistiku a rizika a já nevím co. Takže ta otázka je spíš podle mě, jak to udělat, aby ty lidi, který to budou potřebovat, protože se vydají jinou dráhou, budou psát knížky, nebo budou tančit, nebo cokoliv dělat jinýho, jo, co s matikou vůbec nesouvisí, tak aby, jak to udělat, aby z toho neměli noční můru. Jo, a aby si z toho vzali to, co v tom svým životě využijou. Prostě nějakou finanční matematiku, nějaký procenta, jako, jo, a tak dále. Takže to je jedna. A potom zároveň, abychom lidi, kteří třeba tu matiku v tom životě jako budou používat, nebo v té další škole, jo, tak abychom je naučili co nejvíc a abychom je naučili mít to rádi. No. To je podle mě takhle, jo. Než přemýšlet, a tohle je téma, který není potřeba. A tohle je téma. No ne, pro někoho to může být potřeba. Jo. A třeba to střední školství, že jo, tam má dát nějaký základ, nějaký přehled, abyste pak měli otevřený možnosti. Jo. A prostě fakt je ten, že když se na střední škole vykašlete na matiku, tak vám zbývá, já nevím kolik, jestli 20 nebo 30% možností, kam jít třeba dál, když se budeme bavit o vysoké škole, kde prostě matiku nebudete potřebovat, jo, ale na většině výšek prostě ta matika jako je a není tam jen tak jako pro srandu králíkům, že jo, prostě. Nikdy nezapomenu na to, když mi zavolala paní jako renomovaná socioložka, prostě publikující a tak dále, s tím, jestli bych jí nemohl doučit statistiku. Protože i sociolog prostě potřebuje jako statistiku zatraceně hodně. Jakmile začne dělat nějaký výzkumy a začne dělat něco, co má mít hlavu a patu, tak k tomu potřebujete prostě matiku, potřebujete tomu statistiku a přesto vlak prostě nejede. No. No, já si za sebe říkám, že bych jako trochu očekával a možná od dnešní doby, nevím, jestli se to dalo očekávat i, já nevím, 20, 30, 40 let zpátky, jakože ten systém bude sofistikovanější v tom, že my přece máme nějaký čísla, kolik studentů ze střední školy jde na vysoký. To znamená, jako, máme nějaký hrubý odhad toho, kolik procent studentů jako víme, všichni, no. Tenhle ten způsob jakoby toho té matematiky, a nebo kolik lidí máme v jakých jako zaměstnání, kolik máme učitelů, kolik máme hasičů, kolik lidí nám sedí na pokladnách v Lidlu, jo, kolik lidí dělá tohle a tamhleto, a nebo kolik lidí se zabývá, já nevím, vysokou matematikou, statistikama a tohle, a tam bych jakoby to očekával, že to bude směřovat, tak pojďme se třeba víc podívat jako na nějakou většinu a tam to pak jakoby třeba dělit, kdežto ten způsob je, že mám pocit, jako, že všechny vás budeme učit v tom, že u všech předpokládáme, že budete na vysokou školu, a u všech předpokládáme, že jednou budete hodnotit rizika v pojišťovně, a na to vás my potřebujeme připravit. Ale ta praxe, kde nám ty lidi jakoby ve výsledku končí jakoby v těch zaměstnáních nebo vysokých školách, tak je v tomhletom jakoby jiná. A proto za mě, to je můj pohled v tomhletom, se pak jakoby právě ztrácí ten obsah těch informací, které my do sebe lejeme, ať už na základní nebo na střední škole, protože když se zeptám spousta lidí ve svém okolí, a je to samozřejmě závislý na vlastní bublině, kolik lidí v dospělosti využilo goniometrické funkce, tak jako věřím, jako že nevím, jestli vůbec někoho najdu, kdo tuto informaci použil, ale byli jsme z toho drcený, někdo to možná měl u maturity, měli jsme to v písemkách, zkoušeli nás před tabulí a ta informace zmizela. Jo, vůbec nevím dneska o goniometrických funkcích, kdyby jsme měli, mám pocit, snad to neřeknu blbě, sinus, kosinus, tangens, kotangens, a to je tak celý, co si z toho pamatuju, protože nás nadrtili, ale k čemu se to používá, na co to je, vůbec zduším. Jo. No, já k tomu mám jako několik věcí. Jo. Tak za prvý, podle mě největší chyba, kterou můžeme udělat, je dívat se na dnešní trh práce a podle toho nastavovat vzdělávání, jo? Protože ty děcka, až vylezou z té školy, tak ten trh práce bude vypadat jako úplně jinak. Jo? Takže my ty děcka vzděláváme pro jako dobu, která bude za 20 let ode dneška. Jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc je, i kdyby se ten trh práce jako neměnil, jo? Tak my stejně nevíme, kdo v té třídě sedí. Jo, jestli ten Franta, který a ten Pepa a ta Boženka, který z nich to jsou, jako, jo? Který jsou ty, který půjdou kam prostě. Takže to. Takže to je tohle. A proto já třeba jako hrozně rád v té matice se to snažím dělat tak, aby každou věc, kterou učím, tak aby měla nějaký praktický, okamžitý praktický využití, abych ukazoval, k čemu je to dobrý. Logaritmy se používají k tomuhle, exponenciály se používají k tomuhle, goniometrické funkce se používají k tomuhle a tak dále a tak dále. A takže to je to. A druhá věc je, teď nevím, teď jsem si překousil myšlenku. Jo, aby se u toho učili přemýšlet. Jo. Myslím si, že matika a fyzika je jeden z mála předmětů, kde má ten učitel jako vzácnou příležitost učit děcka přemýšlet. Jo. Souhlasím, že ještě třeba nějaký věci kolem, jako třeba filozofie a nějaký jako psychologie a tak, ale určitým způsobem přemýšlet jako a dedukovat a analyzovat a tak to je doména, si myslím, jako výuky přírodních věd, a tady si myslím, že to je třeba super věc, kterou můžeme ty děcka učit. Zrovna dneska jsem se svýma studentama dělal věc, která byla už jako poměrně složitá, jo. A na konci nám zbylo 5 minut a já říkám, hele, podívejte se na to, kde jsme spolu začínali. Začínali jsme spolu tadyhle u toho, že jsme upravovali jako výrazy A plus B to celý na druhou, a pak jsme pracovali s mocninama a odmocninama, a pak jsme kreslili přímky a dělali, pracovali jsme s funkcemi a bylo to pro vás složitý a to. A podívejte se na ten příklad dneska. Jo. Měli jsme tam úlohu, která v sobě zahrnovala, já nevím, 10 kroků logických úvah, jako složitá věc prostě. Jo. Koukněte se, jakou cestu jste ušli od toho, že jste sotva uměli sčítat zlomky a byla jedna malinkatá věc pro vás byla jako složitá, kdy teď řešíte věc, která je mnohem jako komplexnější a musíte udržet fokus na to, že tohle dělám pro tohle, takhle, tohle s tímhle souvisí, jo. A to si myslím, že je na té matice hrozně cenný, že vás učí jako komplexně přemýšlet, no. Takže to je další věc, jako kvůli který je to třeba dobrý dělat. Jo? A když budete dělat jenom ty primitivní věci, které prostě bude potřebovat to znamená každý, trojčlenka a procenta, tak se k těmhle věcem nedostanete a ochudíte se o hrozně velké množství jako zajímavých věcí a možností přemýšlet. No. A samozřejmě potom taky jde o to, že ty děcka pak třeba budou chtít jít na vysokou školu nebo budou chtít, nedej bože, dělat něco, co souvisí s matematikou, nebo kde aspoň ty matematické základy jsou potřeba a budou brečet, no. Mě jako poměrně dost často volají lidi, hele, já dělám tohle, já dělám v bance, hele, já dělám tadyhle, teď jako zrovna mám kluka, je to programátor prostě. A říká, já programuju, bezvadně se tím živím, je to super, ale zjistil jsem, že potřebuju základy matematiky a jdeme spolu od začátku vlastně středoškolský matiky a opakujeme spolu matiku, protože zjišťuje, že mu to tu a tam chybí, že by se mu to hrozně hodilo. Měl jsem člověka, mnohem vzdělanější lidi, byl to klimatolog, báječný pán, pracoval někde na nějakém výzkumném středisku v Portugalsku a několik let jsme se potkávali na Skypeu a bavili jsme se o matematice a učil jsem ho vlastně základy matiky, té vysokoškolské a statistiky a tak dále, protože to prostě potřeboval pro svoji práci. Jako. A předtím to nepotřeboval. Jako. A najednou začal dělat věci, které, když jakmile máte kvantitativní výzkum, tak je najednou začnete prostě potřebovat. No. Takže člověk nikdy neví, kam ho to zavane. No. Tak. Vojtěch Janek tam tady doplňuje, reaguje vlastně na to doučování, na tu vaši výzvu, běžte a učte, mějte vlastně tu praxi v rámci tohohle, tak říká v rámci toho high levelu matematiky, který musí zvládnout, tak bohužel moc prostoru na to učit nemá, maximálně 1-2 lidi, nic víc, ale tak mám pocit, že to je aspoň ten začátek, ne? Ale aspoň něco, jako... Já jsem ti nemyslel, jako doučuji 100 lidí najednou, jo. Prostě vem si jednoho, vem si dva a trénuj, jako, jo. No. Tak, to bych tomu řekl. Tady jedno, Marku, takhle. Když jsem byl já na škole, tyjo. Jestli... No, taky jsem asi začal učit víc, až jako nebudu učovat. A když ne, těsně po Gimplu. Zajímavý. Jako jo, jasně, když je člověk na nějaký těžké škole, tak se do toho, tak to musí prostě hrozně jako drtit a je to náročný, no. Ale jako, co není, že jo. Jedna zpětná vazba pro vás, je mi 41 let a studuju dálkově střední školu, Markova videa matematiky, sleduji pravidelně a velice mi to pomáhá. Sleduji taky Tomáše z literatury, oběma patří velký dík, Jaromír Fura. Děkujeme, Jaromíre, to nás moc těší, proto to děláme. Další komentář, co tu máme, zdravím pana profesora, přijde mi, že ve škole se učí málo teorie a moc praxe, například ve fyzice. Neměla by se výuka matematiky rozdělit na teorii a na praxi, ptá se Matyáš Kvapil. Dobrý večer, Matyáši, zdravím vás. Matyáš je můj čtvrťák, už ne můj, protože ve čtvrťáku matiku neměl, ale tak jestli se neučí moc teorie. No, hele, to je vlastně jako a víc praxe. Já teda nevím, jak co děláte ve fyzice nebo tak. Já jsem si vždycky hrozně jako chtěl zkusit věci z té matiky, které by byly vyloženě praktické. Říkal jsem si, to by bylo super, kdybych mohl jít se studentama jako ven a měřit výšku budov, tak jak to dělali dřív, jo, pomocí úhlů a vzali bychom sextant a šli bychom prostě jako do terénu. A spousta takových jako věcí by se dala dělat. a hrozně by mě to bavilo. Jenže, a to je teď taková jako napůl výmluva a napůl je to důvod, jo. Jenže, za prvý je to vlastně jako hrozně časově náročný a když máte malou dotaci té matiky, já jsem na jazykovém Gimplu, jo. Kdybych měl třeba dotaci o 2 hodiny týdně víc, tak by to bylo jako super. Tak by se dalo jako dělat spousta věcí. A druhá věc je ta, že já třeba jako vlastně si nelajsnu vylíst se studentama ven. Úplně jako na rovinu prostě říkám, já nepůjdu se studentama ven. Protože prostě kdyby se někomu něco stalo, tak já půjdu sedět. A já mám doma rodinu, mám tam ženu, 2 děti a prostě tohle riziko mi za to absolutně nestojí. Takže já prostě s dětma nikdy nepůjdu ven. Je to úplně jako smutný. Jo? Kdybychom měli třeba školu, kde bychom měli nějakou zahradu nebo tak, tak by se to jako dalo udělat. Vylezli bychom ven a šli bychom měřit prostě úhly sluníčka a tak dále. Ale to učím na škole, jako která prostě je v centru města. Jezdí tam auta, nevím co, prostě ne. Jednoduchý nazdar bazar. Takže tak, no. A jako jo, no, bylo by to super dělat tu matiku jako víc experimentálně nebo tak nějak jako prakticky. A všichni učitelé, kteří třeba moje dcera chodí do školy, která má vloženě jako zahradu, jsou v takovém jako uzavřeném areálu a dost často se i třeba učí venku. To je super, tam je spousta možností. No. Jo. Zasahujete třeba do učení matiky vaší dceři, nebo necháváte to na škole? Jak jste to uchopil doma v rámci tohohle? Tak já mám dceru v první třídě, mám doma prvňáčka, takže moc do toho nezasahuju. Oni jedou podle Hejného, a takže já jediný, a mně se ta metoda jako docela líbí, takže jediný, na co si jako dávám pozor, a to vím, že musím dělat a hlídat prostě, a to není jako nedůvěra k paní učitelkám, jako ta škola, kam moje dcera chodí, má jako moji absolutní důvěru v to, že si myslím, že to fakt dělají dobře, ale hlídám si to, aby uměla počítat, že prostě spolu počítáme a ne tak, že bych řekl tak a teď se sedni a počítej příklady, ale hrajeme různý matematické hry a když třeba čekáme a občas jí vodím na tancování, tak prostě hrajeme hry, dávám jí, nevím, v první třídě, že jo, takže sbíráme kamínky nebo lístečky a nějaký dám a nějaký si necháme, nějaký dám do kapsy a kolik jich je a takovýhle věci, aby sčítala, odčítala a tak, no. Takže zatím nezasahuju. Až budu mít pocit, že už je na čase, že aby... Ale jako... No, zatím nemám žádnou potřebu jako do toho nějak jako vyloženě zasahovat a říkat jí, že to je jinak nebo tak. Vůbec ne. A to, myslím si, že to nepřijde dřív než, nevím, na 2. stupni možná trošičku, jako možná malinka to. Vy jste vlastně zmínil matematiku podle Hejného, tak zmínil jste, že i ta metoda se vám líbí, tak pokud bychom se třeba mohli podívat na ten vývoj matiky za poslední dobu, já jako like, řeknu, jako z běžné populace, jsem matiku podle Hejného zaznamenal jako takovou jako jedinou změnu, jak se matika učí za poslední dobu, tak jak vy vlastně vidíte obecně tenhle ten vývoj a jestli to, že vznikla vůbec nějaká metoda, o které se vůbec mluví, že se touhle metodou učí, je to hodně, je to málo, dá se to vůbec očekávat jako za tu dobu, nebo se dá vymyslet dalších jako 5-6 způsobů, ale třeba nejsou vidět a jak se vlastně díváte na ten způsob matiky podle Hejního a možná ještě, kdybyste mohl jakoby přiblížit víc, v čem je odlišná tato metoda. Jo, dobře. Tak, disclaimer, nejsem expert na Hejního matiku, jo. Ale něco málo o tom vím, prošel jsem nějakým kurzama a tak. A neučím podle Hejního matiky. Hejního matika je pro základní školu. Jo? Mm-hmm. Nicméně beru si z ní třeba i místama nějaký jako inspirace a tak. Ta metoda má... Já vám řeknu, co se mi na ní líbí. Jo? Mně se na ní líbí ta její filozofie. A to je to, že si ty děcka na spoustu věcí jako přicházejí sami, jo? Že to vymýšlejí, že mají radost z toho, že to můžou vymyslet, že mají, že není, jak to říct, že to není všem stejně. Jo? Někdo je rychlejší, tak si přijde na víc věcí, někdo je pomalejší, tak si přijde jako na méně věcí a tak. Oproti té klasické frontální metodě, jako tak a takhle to děti je a prostě hotovo, nazdar, takhle se to naučte, tak to má tu výhodu, že to ty děcka za prvý učí mnohem víc jako přemýšlet a přicházet na ty věci a mít z toho radost. Jo, to se mi vlastně jako na tom moc líbí. No, tak. A druhá stránka věci je, jak se ta metoda aplikuje. Jo? Takže mám jako zkušenosti s velmi dobrou aplikací Hejného metody a i s velmi špatnou aplikací Hejného metody. Stejně tak jako klasičtí učitelé jsou velmi dobří a velmi špatní a i nějaký jako průměrní, tak úplně stejně to u Hejného metody. A ještě jako řeknu jednu věc. Obecně si myslím, že vůbec jako metody se jako až moc přeceňujou. Jo. Já mám pocit, že to není jenom o tom, jakou metodu používám, ale co do toho ten učitel vnese vlastně ze sebe. Jo. Já sám jsem jako frontální učitel, jo, klasický. Prostě já jsem klasik, vykládám to, ale snažím se, abychom na co nejvíc věcí spolu samostatně, jako nebo aby ty děcka na to přicházely, to si beru třeba z toho jiného. Nějaký prvky si beru prostě z Montessori a tak. Myslím si, že stejně ve finále je to o osobě toho učitele, jako že metody nejsou spásné. Tady Oliver Purnoch nám píše, že se musí tučit dějepis a ptá se, jestli bude někde záznam. Ale tak... Olivere. Určitě záznam bude na YouTubeovém kanálu Na život, vlastně na mém kanálu. Zároveň jsme se i s Markem domluvili, že se mu pak pokusím poslat celý záznam videa, aby ho on mohl umístit vlastně na svůj kanál pro svý fanoušky a bude pak k dispozici i v podcastových aplikacích. Takže nemusíte se bát, záznam bude. Oliver je věrný a pravidelný divák našich streamů. Olivere, zdravím. Když se ještě vrátím k první části té otázka, ta byla vlastně vývoj tématiky, že vlastně vznikla tato metoda, tak jestli je to málo, jestli toho vyvíjíme málo, hodně, dá, nebo kdy... Jak to myslíte, jako jestli je to málo? Nevím teď, jak se na to správně zeptat. Za sebe říkám, máme tady nějakou metodu, o který jsem jako laik slyšel, jako že je jediná nějaká jiná, kterým jde jiným směrem a vlastně ptám se za to, jestli... Prosím? Jakože je jediná? O který jsem slyšel. Že je jiná a já jsem teda ani o jiný jakoby neslyšel nějaký metodě, která by učila matematiku jako jiným způsobem. Vůbec. To tak vůbec není. Jo. Těch alternativních způsobů, jak učit jako spoustu věcí, je spousta. A jo, takže máte Montessori, máte waldorskou školu, máte prostě každá a je spousta, řekněme, alternativních škol, kde si k těm věcem jako nacházejí vlastní nějaký přístup, jo, a inspirují se tu a tam a tak dále. Ale řekl bych, že Hejný je jako řekl bych asi jediná alternativní metoda. A já říkám alternativní, jo, protože on to zní tak jako ezotericky, jo, to není, prostě je to jediná metoda, o který vím, která je konkurencí k tomu frontálnímu způsobu, jo, výuky, nebo k tomu klasickému způsobu. Tam jsem spíš mluvil. No, která by se jako masově uchytila, jo, dneska už podle toho učejí jako stovky, možná tisíce škol, jo, jako opravdu začíná být hojně využívaná. No. A je to proto, že pan Hejný a jeho tým jako vytvořili k tomu perfektní... Jako, je to jeho celoživotní dílo, řekl bych. Jo? A opravdu ty věci má rozmyšlený opravdu dobře. A Má k tomu dobrý materiály, ty knížky jsou super, ty didaktický, ta didaktická podpora pravděpodobně, nebo já jak to je, já jako, když v té matice rozumíte a chápete, co tam, jako, o co tam jde, jako opravdu do hloubky, i v té základoškolské matice, tak vám je spousta věcí jasných. Nevím, jestli třeba jiní učitelé to vnímají jako jinak. Jo? Vím, že třeba moje manželka, když si otevře tu knížku a pročte si ty věci, které tam jsou jako napsané, nebo nějaké ty hinty a tak, tak jí jako vůbec neví, co s tím má jako chudák dělat, jo? Protože prostě je to pro ní cizí. Ale přijde mi, že to mají fakt jako dobře udělaný. No. A líbí se mi na tom, že ty děcka pak umějí přemýšlet. Jako vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak všechny děcka, co se mi dostali do rukou, tak uměli poměrně dost přemýšlet, jo, co prošli Hejného metodou. Problém byl, že většina, a ke mně se dostávají děcka, který mají s něčím problém samozřejmě, jako, jo, takže neuměli počítat. Jo. A nebo třeba se jenom i chtěli připravit na přijímačky a tak. A zatímco třeba taková ta klasická metoda, nebo klasický způsob výuky, že jo, hodně jako je o tom drillu a o počítání a tak, jo, tak ten Hejný je spíš o tom přemýšlení a o odvozování a o radosti, jo, ale je sice super, že sluníčka a srdíčka a já nevím co všechno, ale když to pak nemůžete spočítat, tak je to úplně na prd prostě, jo, takže podle mě je potřeba ty dvě věci jako sloučit. Dokonce mi jedna učitelka jako říkala, že prostě v rámci Hejného metody jako vůbec ani nesmí zadávat úkoly a pak jiní jako oponovali, že to není pravda, jo, takže tam dost často tam jako dochází třeba možná i k dezinterpretacím, no a vlastně včera jsem konzultoval s jednou učitelkou a já říkám, hele, a dáváš jim domácí úkoly, jako počítají ty děcka, no já je nechci moc nutit, víš, aby z toho to a když oni a tak já to dávám dobrovolně, ty úkoly prostě, jo. A já říkám, kolik ti to udělá? No tak 3 z 15. Já říkám, to je úplně k ničemu prostě, jo. To dítě, když ty věci nespočítá, tak to nebude umět, jo. Takže matika je i o počítání, je to o přemýšlení, ale je to i o počítání. Je sice super, že si ty věci umíte rozmyslet, ale musíte umět je i potom jako exekuovat. Jo. Třeba zrovna dneska, to bylo úplně jako boží. Jak jsem mluvil o tom složitým příkladu, jo, který jsme dělali, tak prostě úplně vidíte, že děcka, který mají napočítáno, tak nemají problém udržet v hlavě koncept té složitý úlohy a nestratit se v tom. A děcka, který nemají napočítáno, tak je potřeba něco udělat a teď oni se zapikují tadyhle na nějakých zlomcích a na nějakých úpravách nějakého výrazu a než to vyřešej, prostě věc, která by měla pro ně být jako během 5 vteřin automatická, tak se na tom na půl minuty, na minutu, na 2, na 3 zaseknou a pak už vůbec nevědí, o čem jako byla řeč. Jo? A musí se zpátky hrozně jako soustředit a ztrácejí se v tom a mají pocit, že se v tom nevyznají a tak. A většinou tyhle ty důvody jsou, nebo ten důvod, proč lidi mají pocit, že ta matika je pro ně jako složitá, je proto, že ona je složitá na té úrovni, na jaký jsem. A pokud já bojuju se základníma operacema, no tak samozřejmě nemám v ten okamžik mentální kapacitu na to, abych pochopil koncept nebo nějaký jednak buď to složitější koncepty, anebo složitější souvislosti, protože se zapikoluju v tom jednom konkrétním výpočtu, kde prostě mi něco nejde spočítat. Jo. Takže myslím si, že až to dospěje do stavu toho, že super, filozofie jako Hejného metody a tak dále, a zároveň se řekne, ale ty děcka musí jako umět taky počítat, tak to bude úplně jako boží. Tak to bude super. A tím nezatracuju, prosím vás, klasické metody, jo, vůbec. A druhá věc je teda, že samozřejmě pan Hejný, co já vím, tak myslím, že má tu metodiku zpracovanou zatím jenom pro základní školu a možná ještě ne, možná už pro celou, já nevím, jaký je úplně poslední vývoj, ale střední škola, tam si nemyslím, že to je aplikovatelný. Uvidíme. A nenarazí pak jakoby člověk jako na změnu toho systému, že na základní škole šel jiným způsobem a pak se jako dostane do toho jiného typu té výuky a přemýšlení a učení? Je to možný, no. Ak si s tím musí poradit prostě. No, jako. Co, jako. Hele, prostě to máte stejný jako s jobem. Prostě někdy jste ve firmě, kde je to boží a super, máte skvělýho šéfa a pak přijdete jinam a tam to tak super není, no. Tak si musíte poradit. Tak, Oliver se zjevně nešel učit dějepis, tak dáme tady jeho další otázku, jestli má smysl učit se vysokoškolské učivo, když je druhák na střední, když mu to učivo přijde strašně jednoduché. Myslím si, že odpověď zná, ale prostým, že by to mohla být zajímavá otázka. No. Ještě doplně tady myslí o učivo jednoduché, co se teď učí. Jo. No hele, jestli, to je jasný, že jo, tak jestli to, co je teďkon, to, co teďkon ve škole děláte, tak jestli je to pro tebe jako jednoduchý, no tak samozřejmě běž dále. Jo. Tam chci ještě říct jednu věc, jo. Každý téma, který se na té střední škole učíte, tak má jako několik vrstev, jo. A několik jako levelů, jo. A tak začal bych tím, že bych šel fakt jako do úplně toho nejtěžšího, jo. Ujisti se, že si tu danou látku prozkoumal až na to dno prostě nejhlubší do těch nejsložitějších věcí, které se tam jako můžou dělat. Jo? No a když se nudíš i potom, no tak jasně, tak tyjo, ježišmarja, tě nikdo nebrzdí, aby si se zabýval věcma, který tě baví a pokud to má být jako vysokoškolská matika, tak jdi do toho, to je jasný, jasně. Dostáváme se vlastně teďka do situace, kdy pár týdnů, nějaký ten týden zpátky se vrátili děti do školy, ale mají za sebou rok online výuky, tak hodně se o tom povídá, jaký to bylo pro děti a tak. A vy jste v rozhovoru pro DVTV řekl, že ten rok byl masakr. Tak jak byste to, přibližte nám to vlastně z pohledu učitele, jaký pro vás ten rok byl a co to znamenalo učit online? No, první půlrok byl. A hele, já to říkám z pozice člověka, který jako se 10 let živí online vzděláváním, jo. A prostě 8 nebo 10 let stojím před kamerou a natáčím videa a vysílám, ale jako učím přes Skype a tak, jo. No a to vám teda řeknu, to byl jako náraz do zdi, jako úplně neskutečný. Tak, v čem, jo? Když učíte one-to-one, jo, a máte na druhém drátě prostě člověka, který ho učíte přes Skype a zaplatil si vás, tak ten člověk je tam, protože tam chce být a protože prostě se to potřebuje naučit, nebo se to chce naučit a je na té hodině on sám a je to váš dialog a bavíte se a jste pořád jako v kontaktu a vidíte se, nebo se třeba i nevidíte, ale furt si povídáte, jo. A to třeba co pro mě byl absolutně jako nejhorší zážitek z mý zatím učitelské kariéry, bylo to, když prostě jako vyprávíte ty věci. Já jsem jel pořád jako přes kameru, tak jako jsem dělal streamy a tak. A teď na té druhé straně je prostě 20 jako černých okýnek a vy ty děcka nevidíte. A oni si myslí, že když je nevidíte, tak nemusí nic říkat a nemusí reagovat a máte absolutně nulovou zpětnou vazbu. Já musím říct, že jako pro mě po půl roce to došlo do takové fáze frustrace, že jsem jako hrozně bojoval s tím, abych jako ještě pokračoval a říkal jsem si, doklepu to do konce roku a jestli se nezačne učit naživo, tak prostě jako končím. Protože to byla úplně... v životě jsem nezažil něco tak frustrujícího, než prostě 20 lidí, který tam jako jsou, anebo možná taky nejsou a vy vůbec vlastně jako nevíte, jestli tam jsou a když se na něco zeptáte, tak nikdo nic neřekne a vlastně vůbec nevíte, jestli chápou nebo nechápou a tak dál. Tyjo, prostě úplně šílený. A hrozně moc děkuju několika svým studentům, kteří to táhli, jo, v každé třídě nebo hlavně ve dvou třídách, teda musím říct, že tam byli jako lidi, kteří to vyloženě táhli, tu komunikaci se mnou, jo. A ptali se, a když jsem se na něco zeptal, tak jako odpověděli a tak dále, ale vy si říkáte, něco vysvětlujete, jo. Je to srozumitelný, chápeme všichni, a teď vám tam prostě 20 lidí, nebo 17, nebo kolik jich mám v té třídě, prostě mlčí. Halo, je tam někdo? Aničko, chápeš to? Aničko, jste tam? Co? Jo? Ne? Je, pardon, já jsem si zrovna odskočila. Jo? Tak tohle, když zažíváte půl roku, tak to je jako fakt námaž. A když se bavím se svýma kolegama, učitelama a co mám kamarády, učitele, tak je to úplně neskutečný. A jak je to záhul. Naštěstí paní ředitelka prostě nakonec prosadila to, že děcka museli mít teda jako zaplý na druhý půl rok, že museli mít zaplý kamery, jo, a najednou úplně obrat o 180% stupňů a prostě najednou to začalo zase fungovat a člověk mohl mít radost z toho, že ty děcka vidí a že vidí na ně, jestli teda jako si nad tím lámou hlavu nebo ne a tak, jo. A jako teď si tady trošičku jako ohřeju polívčičku, jo. Jsou třeba studenti, kteří jako si myslí, že tu kameru mít zaplou nemusej, jo, a že vlastně, a i třeba rodiče, jo, který prostě řekli, ne, a moje dítě bude mít vyplou kameru, jo. Tak prostě absolutně si nedokážete představit, co to je učit jako do ticha a do prázdna a do toho, když prostě nemáte zpětnou vazbu, jo. Je to neskutečně frustrující. A já, který miluju učení, jsem po půl roce byl ready jako to položit prostě a říct a už dál nejdu. Prostě kdyby paní ředitelka nezavedla to, že děcka musí mít kamery, tak jsem nebyl daleko toho, abych skončil s učením. A obdivuju každého učitele, který to vydrží a dává to s těma vyplejma kamerama, kde ty děcka prostě nereagujou, jo, protože jak nejste vidět, tak máte pocit, že prostě, když se ten učitel něco zeptá, takže nemusíte, jako prostě tam nejste, že jo, jako neskutečný, je to vůbec si to nedokážete představit, dokud to chvíli neděláte, je to úplně masakr. A předvídám, moje predikce je, že za ten covid, jo, jako strašně moc učitelů vyhoří. A projeví se to v následujících letech. A co absolutně nechápu, jako a všechny kraviny a keci kolem GDPR a takových hovadin prostě stranou, jo, je to, že prostě nepřišel pokyn jako a podpora z ministerstva, že škola může nařídit, že mají být zaplý kamery. Prostě každá ta aplikace má za možnost si rozmazat to pozadí a pokud tam nechci, aby mi někdo viděl, jaký mám bordel v pokojíčku, no tak si to rozmažu, že jo, prostě, jako. A myslím si, že ještě zaplatíme velkou cenu, jako na jaksi stavu učitelů a na kondici učitelů za to, že nám probíhala prostě rok výuka velmi často bez toho, aby ty učitelé mohli ty děcka vidět. A tak uvidíte, dojde na vás slova. Budu hrozně rád, když ne, ale jsem přesvědčený o tom, že to bude stát hodně učitelů. To nejsou moc pozitivní výhlídky. Já ještě navíc to vím ze svého okolí, tak a to jsem člověk, který je z Prahy, tak ze svého okolí jsem měl signály, že ani jako ta online výuka nebyla v tomhletom standardem a neberu to ani na nějakých menších školách, ale klidně jako na velkých školách i na druhých stupních nebo na středních školách, tak to fungovalo stylem jako e-mailového učení. Tady tenhle týden budeme řešit stránky 48 až 49, tak si to přečtěte, naučtěte se to, udějte si výpisky a já vám pak pošlu nějaký testy, vy mi to vrátíte zpátky, a nebo pokud ten online byl, tak byl třeba jako hodinu denně, jo, nebo 2-3 hodiny týdně, tak ono to bylo v tomhletom jako různorodý, tak nedokážu si to moc ani představit jako z pohledu toho učitele, co se tam děje na té druhé straně, když ani nemá možnost vůbec jakoby toho online a ani nekouká do těch vypnutých obrazovek, ať už jsou vypnutý nebo zapnutý, ale vlastně to funguje jenom takhle po e-mailu, tady máte stránky, ty se učte a... Pardon, jsem vám skočil řeči. Omlouvám. Já nechci šát nikomu do svědomí, jo? Ale podle mě učitelé, kteří v onlineu učili po mailu, tak se na to prostě vykašlali. A absolutně nechápu. Přijde mi to jako jestli někdo prostě učil stylem, tady máte prostě zadání a hotovo a tohle si přečtěte a tohle si nastudujte, já nevím co, tak mi to přijde jako absolutní učitelský selhání. Jo. A mě volali jako spousty jako absolutně zoufalých rodičů, který přesně jako, my jsme naši učitelku jako viděli naposled před měsícem prostě a tak dále. Jo. Takže to samozřejmě je průšvih strašnej. Na druhou stranu vám povím jednu věc. Jo. Prostě v okamžiku, kdy zažíváte jako učitel to, co jsme zažívali, a já jsem odučil každou hodinu, kromě snad jednoho dne, kdy jsem byl po očkování a bylo mi fakt blbě, tak jsem odučil jako každou hodinu a jednou jsem jim zadal projekt, aby na něčem pracovali, protože to jim každý rok jim zadávám nějaký projekt. Jo. A tak jsem odučil každou hodinu naživo prostě, jo. A myslím si, že to, a snažil jsem se, aby to udělal, abychom měli tu výuku jako co nejvíc, jako kdyby to bylo ve škole. A řeknu vám, že to, co jsem zažíval každý ten první půl rok, nebo do Vánoc, nebo do kdy, tak se vlastně jako vůbec nedivím, jo, že ten učitel si řekne, hele, tak tohle, ano, to kašlu. Tohle má smysl prostě, tak já to taky prdím prostě. A tady se naučte tohle a víte, co vlezte mi na záda. A prostě tak na to kašleme prostě, tak jo, tak z toho se nedostanete na tu střední školu prostě, jako když se nehodláte té výuky účastnit, tak prostě mi to je jedno, jo. Takže dokážu pochopit jako to, že se ta frustrace mohla přenést jako v tohleto, jo. No. Tím to neomlouvám samozřejmě. Jo, a to. No a druhá věc jsou technické podmínky, jako tak to nehodnotím. Jo, každý bojoval s něčím prostě, jo, takže tak, no. A na druhou stranu, slyšel jsem o spoustě učitelů a viděl jsem spoustu jako příkladů, kdy ty učitelé to zvládli úplně báječně a začali být kreativní, jo, a vnesli do toho nové věci a hrozně se mi to jako líbilo, jakým způsobem k tomu přistoupili. Ale mám pocit, že to byly spíš jenom jako světlý výjimky, no. Ale, no, těžko říct. To nemůžu říct, že to byly světlý výjimky. Ta moje zkušenost nemám tak velký vzorek jako dat a zkušeností, a zpětných vazeb prostě od lidí, abych to mohl nějak jako paušálně hodnotit, takže to by ode mě nebylo korektní. Tématem posledních dní vlastně jsou i maturity. Dneska jsou výsledky. Já jsem se svým vlastně příběhem ohledně maturity. Já jsem maturitu dělal vlastně na dvakrát, dělal jsem ji v září. Propadl jsem z účetnictví, kdy jsem úplně jako... Tak, jak si to pamatuju, ono už je to taky díl, tak jsem úplně nezvládl ten systém té přípravy, kdy už jsem si jako od září si říkal a rozpočítával to a když začnu teďka, tak budu mít jako jednu otázku na týden, přes všechny jako předměty a takhle, tak pak to došlo do Vánoc, že jo, nic, tak pak si zase říkám, tak teď to bude jedna otázka na 3 dny a dospělo to do stavu, že jsem se učil týden na svaťák a bylo to asi 15 otázek na den, něco v tom smyslu. A vtipná historka s matikou je, že já jsem si na matiku věřil, jsem jeden z lidí, který má docela jako matiku rád, čísla mě baví, tak já jsem měl jít na řadu vlastně v pondělí ráno, hned ten první týden, co byl, a já jsem se matiku učil a odevřel jsem ji v neděli v 5 odpoledne, protože jsem si říkal, matiku, v tom jsem měl celou dobu jako docela dobrý známky, tak to jako extra nepotřebuju, tak odevřel jsem to v neděli v 5. Teď tam na mě vyskočily věty jako Kosínova věta takhle a já vůbec nevěděl, úplně jsem byl jako ztracený. Měl jsem na to teda pár hodin, abych se na to připravil a ta pointa toho je, že teda nakonec matika byla moje nejlepší známka u maturity, byla to 2, s tím, že první otázku jsem si vytáhl tu Kosínovu větu, proto si ji pamatuju, že jsem ji viděl ten den v neděli v 5 odpoledne a druhá otázka byla učivo ze čtvrťáku, který jsem jako ještě měl. Ale jako nebejt teda i nějakou souhrou takovouhle náhod, tak teda i matika v tomhle tom jako dopadla bídně. A matika se momentálně teďka skloňuje i v posledních letech, ať už je jí obtížnost, jestli je lehká, těžká, nebo povinnost, má být maturita z matiky povinná, nemá být povinná. Tak jak vy tohleto téma vidíte, jak ho vnímáte? Jo. No, za první teda myslím, že jste měli jako velkou kliku. Taky jsem měl letos takovýho borce, co si myslel, že to uhraje na svůj šarm a důvtip. A bohužel si vytáhl něco, co teda neuměl. No. Takže to. Jaká byla otázka? Co se týče maturit z matiky, jestli má být povinná, nemá být povinná, těžká, lehká, hodně se to v poslední době jakoby skloňuje. Právě ta povinnost toho, jestli má být na všech středních školách nebo učiliště oproti ostatním a takový. Ale to je hrozně jednoduchý. Jo. Prostě povinná maturita z matiky, jo, podle mě být jako nemá, protože tak bychom mohli mít povinnou maturitu z dějepisu, ne? Tyjo, třeba, co? Nebo z tělocviku. Přece tělocvik je jaký důležitý, ne? Možná důležitější než matika, jo? Dějepis taky, jako prostě. Tak budeme mít, tak, jo? A nebo z angličtiny, jo? A nebo z ruštiny, nebo z čínštiny, nebo nevím, prostě z biologie, přece to je o našem tělu, jako, jo? A o světě kolem nás. A fyzika taky, jako, hele, všechno je důležitý pro každýho, ale je něco důležitý něco jiného. A já jsem toho názoru, že bychom měli jako nechat ty lidi, aby rozhodli to o tom, co je pro ně důležitý. Jo? A střední škola je ten moment, kdy se vám ty děcka mají začít jako profilovat. A když je narveme všechny do povinné maturity z matiky, tak za prvý, to strašně lidí prostě bude špatně níst, budou z toho mít velký bolesti, zbytečný úplně, jo, půjde to na krev. Za druhý, učitelé z toho budou fialoví, protože budou muset všechny ty studenty naučit něco k maturitě, jo. Teď budete muset naučit všechno, takže nenaučíte nikoho nic, jo, to je jako základní poučka, že když máte toho udělat až moc, tak neuděláte nic, jo. Stejně tak to. Co dál ještě? Jo, no a navíc se nám ty děcka nebudou profilovat, protože místo toho, aby se věnovali v čem jsou dobrý, tak se budou zabývat něčím, v čem nejsou dobrý. Jo? Si na to podívejte, a to je k té obtížnosti té maturity. Jo? Tak, dneska se mě na to děcka ptali. A myslíte si, že ta maturita byla těžká? A teď já dám takový jako nekorektní příklad, jo. Ta maturita byla asi tak těžká, nebo jestli byla těžká, to je jako kdybyste se prostě no offense, prostě někoho, kdo má 300 kilo, prostě ptali, jestli je těžký uběhnout 100 jako za 20 vteřin, jo. No, není to těžký, že jo, ale pro někoho jo, prostě když to neumíte, tak je to těžký, jo, a když to umíte, tak uběhnout 100 za 20 vteřin je brnkačka. Každý normální, zdravý dítě uběhne prostě 100 za, já nevím kolik, 12, 13 vteřin jsme běhali 100, jo? Ale když budu vážit jako 300 kilo tak to prostě neuběhnu za 20 vteřin, jo? A stejný stav je s tou současnou matikou. Matika, jo, děcka. Teďkonc to není tak, že bych vám to nepřál, že to máte jednoduchý nebo tak, jo. Ta maturita z matiky, ta státní, ta základní, jo, jako je prostě z hlediska toho, jestli umíte matiku nebo neumíte, jako směšně jednoduchá, je prostě jako úplně až jako primitivní, jo. A to, že já udělám chybu ve streamu a tak dále, nebo si s něčím nevím rady, to není jako výmluva, jo. Je to jako prostě, když byste to srovnali s tím, co já chci po svých čtvrťácích, když dělají profilovou matiku, nebo co se chtělo po nás, jo, po lidech, kteří si zvolili matematiku, protože ji budou k něčemu potřebovat, tak ta státní maturita je jako absolutně jako prostě jednoduchá. Jo, nechci říct, že úplně jako triviální, ale je fakt jako jednoduchá. A pokud budete dělat něco, kde budete potřebovat matiku na vysoké škole a tak dále, tak toho musíte umět jako 10krát tolik a 10krát hloubš a tak dále. Jo. No. A tak. Ale samozřejmě, že to je těžký, pokud jsem celý 4 roky kašlal na to, abych se naučil pořádně anglicky a teď si tu matiku vybírám, protože to je menší zlo, protože mám pocit, že se za ten poslední týden naučím tu matiku líp než angličtinu. Jo? Tak samozřejmě v ten okamžik to pro mě bude těžký. Ale pro děcka, který matika baví, který si ji vybrali, protože to je věc, která jako je pro ně fajn a dej jim to, tak pro ty je ta státní maturita z matiky jako primitivní prostě. Jo? A ty by si měli volit děcka, který umějí, prostě, který si to volej, protože je matika baví a chtějí s ní a dál dělat. Tak ty si mají volit matiku. Jo? A samozřejmě, jo, a asi jste viděli ten test z angličtiny, jo? Že jo? Jako všichni všude i psali, že angličtina letos byla tak triviální, že to až bylo jako hamba. Jo? Takže samozřejmě, že ta matika bude těžká pro lidi, který na to 4 roky prděli prostě, jo. A prděli 4 roky na angličtinu a teď si volej matiku kvůli tomu, že to je teda jako, že se to dá jaksi jako líp za poslední měsíc jako našprtat, nebo za poslední půl rok, jo. Ale ta maturita má být prostě výsledek toho, co jste dělali 4 roky, že jo. Takže tak, no. Na tohle já bych chtěl navázat, pokud se dostaneme jakoby dál možná do té filozofické debaty, tak obecně jako maturita, jako ta závěrečná zkouška té střední školy, že když se vlastně podíváme na to, tak ze všech těch znalostí, co my po těch dětech chceme, nebo co chtěli případně i po nás, když jsme do té školy chodili, tak všichni jsme z toho byli zkoušený, psali jsme z toho písemky, čtvrtletky, pololetky, zakončili jsme ten ročník nějakýma známkama. A najednou vlastně na konci ještě jako by máme říct, jako tak, a my vás toho jako teda přeskoušíme jako ještě jednou. Tady se podíváme vlastně na maturitu jako zkoušku jako takovou, tak jestli má smysl vůči tomu, když vlastně zkoušíme ty děcka celý 4 roky a potřebujeme si teda jako ještě ověřit, jestli to opravdu umějí, s tím vlastně následkem, že člověk mohl ty 4 roky jako odpracovat nějak, klidně i dobře, pak mohl přijít nějaký stres, cokoliv, nemohl být jako dobrý den. Najednou ta maturita nevychází, najednou nemám v ruce ten papír a zatím ta společnost je jako do jistý míry nastavená v tom, že to je ten vstupní papír do nějaký jako práce nebo do života. Kdo dneska nemá tu maturitu, tak je na tom fakt blbě. A je to teda papír, který má velký vliv na ten náš další dospělý život. Tak jak vy vnímáte jako maturitu obecně jako takovouhle zkoušku s takovýmhle vlivem? Dobře. Tak, mám k tomu několik teda věcí. Jo. Tak za prvý. Děcka, tajemství. Jo. Váš výsledek u maturity se zdaleka neskládá z vašeho výkonu u maturity. Jo. Prostě jako... A to jak v pozitivním, tak v negativním, jo? I když spíš v tom pozitivním. V tom smyslu, že prostě jako pokud jste 4 roky fungovali a máte nějaký jako vztah k tomu předmětu a víte, že vám to jde a ten učitel to ví, tak vás jako většinou rupnout nenechá, jo? Takže to je věc jako číslo 1, jo? Abyste, pokud, a nebo jestli jo, tak prostě je to debil. Jako. Tak, za druhý. Na druhou stranu, pokud jste na to 4 roky jako prděli a vyjadřovali jaksi že jste obtěžováni tím, že si to musíte, tak se s váma nikdo mazlit jako nebude a budete v hodnocení jako pouze a jen na základě vašeho výsledku nebo výkonu u té maturity. Jo? A prostě když jste na to 4 roky kašlali, tak vám nikdo nic jako to. Nemyslím si, že by třeba, nevím jak jako ostatní, jako já to nikdy nedělám, takže bych si někoho jako a teď ti to dám sežrat. Absolutně ne, ale hodnotím to absolutně korektně prostě, jo, a spravedlivě, jo. No, takže to je jedna věc. Druhá věc, jestli ta zkouška má být, samozřejmě, že má být. Maturita není o tom, kolik se toho naučíte a kolik prostě já nevím co a jaký to. Ne, ta maturita je o tom, že se ten člověk kousne a prostě zažere se do toho a donutí se udělat věci, do kterých se mu nechce, který ho možná třeba některý ani nebavějí, jo, jako bylo v případě mým, jako co se týkalo češtiny a tak dále. Jo. A že se kousnete a dáte to. Jo, prostě. A o tom to je. Jo? A že si protrpíte prostě ten poslední měsíc, kdy se učíte 10 hodin denně nebo poslední týden a protrpíte si to a jste z toho úplně jako v nervu a tak dále a pak jdete a uděláte to a projdete, je to jako křest ohněm. Jo? Mimochodem přesně tohle vás potom každýho půl roku bude čekat na vysoké škole, akorát, že asi tak v 10násobném objemu prostě. Jo? A jestli si jako myslíte, že na té vysoké škole budete dělat věci, které už vás budou zajímat, tak jako velký kulový. Tam taky budete mít pocit, že jste úplně jako v pytli a že tomu nerozumíte, že to je strašně moc. Jo, a to. A myslím si, že třeba letošní děcka to budou mít trošku těžší, protože tím, jak to měli u té maturity jednodušší, tak vlastně jako neprošli takovým tréninkem. Jo? Ne, že bych jim to nepřál, super, já bych si taky se na tu ústní maturitu z češtiny taky vykašlal, kdybych mohl, jo? Kdybych měl tu nabídku před 20 lety, nebo když jsem to maturoval, ale myslím si, že jako neprošli takovým tréninkem. No. Takže tak. Jo. Takže maturita není o tom, že a teď vás toho vyzkouším, maturita je o tom, že si ty děcka mají projít prostě jako peklem, který si jako pořádně užijou, nervama a tak dále. A úplně stejným peklem si budete procházet, až budete poprvé budete chodit po pohovorech a úplně stejným peklem si projdete, až budete poprvé prezentovat někde v práci nebo před šéfem prostě nějakou prezentaci, na který jste pracovali se svým týmem a tak dále. Všechno to berte jako trénink prostě, jo. Takže tak jo, jako... Vojtěch Janek se ptá, chtěl bych se zeptat, že státní maturita z matematiky, mám pocit, že je založena spíše na slovíčkaření než matematických schopnostech. Co si o to myslíte? Myslím si, že nesouhlasím s tím. Jako místama, jo, matematika je exaktní věda, jo, a záleží na každém slovu. To je pravda. Ale nemyslím si, že by jako ty CERMATí testy byly nějaký jako super slovíčkaření. Jo, v některých úlohách, ve kterých to má jako opodstatnění, tam ano. Ale jako co, tak se tam řeší rovnice, řeší tam nějaký slovní úlohy a takovýhle věci, prostě to, s funkcema se tam pracuje, to jsou jako standardní věci. A ano, a jsou tam místama vlastně příklady, kde záleží na každém slovíčku, ale taková matematika je. Já jsem rád, že jste zmínil CERMAT, no tady taky jako jeden z okruhů. Já jsem vlastně maturoval v roce 2005, byl jsem, mám pocit, ještě jeden z posledních ročníků, který si mohl vybrat mezi matikou a angličtinou, tehdy jsem si právě vybral matiku a já si pamatuju, že jsem vlastně CERMAT zaregistroval až spoustu let vlastně po maturitě, pač tím, že já jsem vlastně dělal maturitu na 2x a jedinou mou jako cestou, nebo co jsem si jakoby myslel, tak byla VŠE, co jsem chtěl jako na vejšku, jenže tam chtěli ke zkouškám maturitní vysvědčení, to já jsem to já jsem neměl, tak jsem začal rovnou pracovat, šel jsem do pracovního procesu, nějak jsem se o to nezajímal a až teprve po letech jsem zjistil, že vůbec existuje něco jako CERMAT a že tak, jak jsem byl zvyklý, že školy si vyhodnocovaly různé přijímačky, zkoušky, maturity, že si to dělají jakoby in-house, tak najednou, že tady máme nějakou jako celostátní takovouhle jako organizaci a centrum pro zjišťování výsledků vzdělávání, tak jak vy vnímáte CERMAT? Musíte si upřesnit otázku, jako, jak vnímám. No, já prostě je tady a hotovo. A můžu říct, jako, jestli si myslím, že dělá dobrou práci nebo špatnou práci, jestli by tu měl být nebo neměl být a tak. Jo. No, tak. Takže když to vezmeme právě jakoby z toho pohledu, že dřív to fungovalo tak, že si to ty školy dělali sami a teď najednou stát do toho jako vlastně přišel, ne, my to chceme mít tady jako celoplošně a sledovat celoplošně jako nějaký výsledky, vzdělávání, zkoušek, přijímaček, tak možná otázka, jestli je to ta správná cesta zjišťovat to takhle jako na celostátní úrovni nějakou jako jednou organizací, která to má vytvářet, vymýšlet, že už to není jako na úrovni těch škol, jestli to tak správně jako vnímám, že si to nevymýšlejí sami ty školy a znají ty studenty a vějí, jak to učej a postaví si to vlastně pro sebe, ale najednou se zase jakoby tady stavíme do nějakého plošního, že stát říká a my to chceme takhle a takhle to budete všichni mít. No, je to otázka, no. Hele, já to řeknu takhle. Když něco platíte, tak byste si měl být schopný i jako zkontrolovat, že to, co platíte, děláte, jako ten člověk dělá dobře, jo, v úzovkách, jo. Já když prostě si objednám, nechám si postavit barák, tak mám právo, nebo nechám si vymalovat ten, tak mám právo na to si to zkontrolovat, jo. Takže jako pořád ještě je to tak, že vzdělání prostě platí stát, jo. No tak stát kontroluje, jako dělá nějakou výstupní kontrolu kvality, jo. Berte to jako úplně čistě jako jednoduchý biznisový proces. Hele, tady stát něco zaplatil, jo. Vy děti prostě můžete zadarmo chodit do školy, jo. Zadarmo v tom smyslu, že to platí vaše rodiče v daních, jo, ale nemusíte se zadlužovat prostě na desetiletí a brát si studentský půjčky a můžete prostě studovat. Takže stát to platí. No a stát chce samozřejmě vykonávat kontrolu nad tím, jak to ty školy a učitelé jako dělají dobře nebo blbě. A samozřejmě druhá věc je, že v okamžiku, kdy chcete nějakým způsobem s tím pracovat, že jo, z hlediska... Pojďme se postavit jako za naivní představu, jo, nebo ne naivní, ale pojďme hrát chviličku tu hru, že jako ten stát jako chce, abychom měli kvalitní školství a chce ho někam posouvat. Jo? No tak samozřejmě potřebujete data, na základě kterých to budete vyhodnocovat. Jo? A absolutně samozřejmě není možný vyhodnocovat jako nějaké věci, jako jak si co každá, která škola dělá a tak. Jo? To prostě není možný prostě. No tak máte nějakou plošnou zkoušku, která říká, hele, tohle je nějaký minimum, který by ty děcka měly prostě zvládat. A nastavíte prostě výstupní kontrolu. A je to podle mě v pořádku. Jo? Jako, a je to, víte co, to je právě ono. Jo? A já třeba si třeba myslím, že by se mělo rozlišovat mezi tím, jestli je to maturita jako na gymnáziu, nebo na střední odborné škole, nebo na učňáku prostě a tak dále. Jo. Tam si myslím, že to... Ten problém, který totiž vzniká s jakoukoliv plošnou zkouškou, jo, je ten, že tím, jak máte rozdílný úrovně, jo, tak pro někoho to bude příliš těžký a pro někoho to bude příliš lehký. Jo, a ve finále máte pocit, jako, že to jako nefunguje. Jo. No a taky to moc jako úplně... Hele, z mýho pohledu prostě ta čeština, matika i angličtina těch státních maturit, jo, z hlediska jako studenta, který vystudoval gymnázium, prostě, je jako absolutně směšná. Je jako absolutně směšná prostě. To, kdybychom tohleto měli dělat, jo, nebo kdyby naši kantory, tak by se smáli, až by se za břicho popadali prostě, kdybychom řekli, tohle je úroveň prostě maturanta gymnázia prostě, jo. U nás děcka, když jdou na státní, když dělají didakťáky z češtiny a z angličtiny, tak jako prostě... Prostě úplně jako primitivní je to pro ně, protože ta úroveň je fakt nízká, jo? A je nízká, protože se snažíte mít stejnou úroveň pro všechny. A to je blbě, prostě. Podle mě to je blbě. Měla by být Pokud chcete mít plošnou kontrolu, tak ji mějte pro gymnázia, mějte ji pro nějaký typ střední školy jiného typu a mějte ji prostě pro učební obory a tak dále. Jo. Takže v tomhle tom je to, a proto mají význam, v tomhle tom je to špatně a proto mají samozřejmě význam ty profilové maturity a je potřeba jako je mít. Jo. Takže tak, no. A teď se samozřejmě hrozně jako na mě budou zlobit všichni, kdo s tou státní maturitou jako mají potíž, že jo. Ale já říkám to z pohledu studentů gymnázia, jo. A přesně vy, co s tím prostě jako bojujete a jste rádi, že jste to těsně o bod nebo o dva udělali nebo neudělali, tak to je právě přesně ono, že pravděpodobně jsou dvě možnosti, jo. Buď to jste na to 4 roky kašlali, anebo jste na škole, která to nemá mít jinak, má mít prostě jinou formu té maturity. Jo? A jako absolutně nechápu, proč by zahradník s maturitou prostě měl dělat maturitu z matiky, jako. Nebo z angličtiny v touhle formou prostě. Jo? To mi jako hlava nebere. No. Takže tak. Já jsem vlastně zmiňoval, že vy jste už dlouholetý youtuber, když to takhle nazvu, na YouTube máte skoro 70 000 odběratelů, tak vzpomenete si na váš první stream a kde vlastně vznikla ta motivace, že jste začal točit na YouTube videa? Jo, vzpomenu. Mě si najala nějaká agentura, abych jim připravil studenty k maturitě. A dali mi 10 trojhodinovek. A za 10 trojhodinovek já jsem měl probrat celý středoškolský učivo. A na tom kurzu bylo, já nevím, asi 8 děcek prostě, jo. A já jsem to nestíhal samozřejmě, že jo. Tak jsem říkal, víte co, já vám na to natočím video a dám ho na YouTube, jo. A takhle to začalo. A natočil jsem jim video, no a najednou se na to podívali jako lidi a líbilo se jim to, no a pak jsem začal natáčet, no. Takže takhle to vzniklo. Vlastně jako byla to, ano, zase jako z nouze prostě. A absolutně jsem neplánoval, že z toho vznikne něco, jako, že budu mít jako YouTube kanál a že mě to bude živit a tak. To vůbec jako tenkrát jsem takhle neuvažoval. Já jsem koukal, že ty témata, kterým se věnujete, tak jsou vlastně, já nevím, maturity, řešení právě různý tyhle ty zkoušky a přijímačky, tak jsou to takový jako témata asi, který se dějou každý rok. A jaký témata vymýšlíte jako třeba mezi tím, když nejsou žádný přijímačky, nejsou žádný zkoušky, nejsou žádný testy, tak čemu se věnujete v tomhletom období, na co vás třeba baví udělat video? No, co mě baví, hele, mě baví vlastně jako natáčet jakýkoliv video. A třeba když se podíváte na můj kanál, tak zjistíte, že třeba za poslední 2 roky jsem toho zas až tak moc nenatočil. A ten důvod je třeba ten, protože jsem začal učit ve škole a vlastně když 4 až 6 hodin denně nebo 4 hodiny denně melete pantem ve škole a pak ještě máte 3 osobní nebo 4 osobní studenty jako na doučování, tak už pak vlastně jako jste hrozně vyšťavený a nechce se vám vstoupnout si před kameru a jako ještě učit a natáčet to. Takže v tomhle z tohohle hlediska vlastně třeba já jsem za poslední 2 roky toho zas až tak moc neudělal. Občas spíš třeba vytvořím nějaký nový kurz, jo, a tak. No, ale jako v podstatě jakýkoliv témata. A teďko, doufám, že už o prázdninách se k tomu dostanu, vlastně budu vytvářet takový jako průřez kompletní jako dohloubky vlastně celý té středoškolské matiky, protože sice toho mám hodně na tom YouTube, ale spousta z toho už je jako starého, jako technicky špatný je to a tak. A hlavně tam chci mít tu matiku zpracovanou od A až do Z prostě, no. Což částečně mám v těch maturitních kurzech, ale ne do té hloubky, abych mohl říct, já můžu říct, že hele, když se podíváš na můj kurz prostě přípravy na maturitu a všechno se to naučíš a pochopíš to, tak tu maturitu 100% uděláš, protože tě tam naučím úplně všechno od začátku až do konce, co tě u té maturity může potkat. Ale to, co nemůžu říct, je to veškerá matika, kterou bych tě mohl naučit, protože je to ta úroveň té státní maturity a je to jako úplně základní level a dá se jít ještě jako mnohem do hloubš a do těžších věcí a zajímavějších věcí, Takže to je teď konc, to mě teď čeká, na to se těším, na tom budu teď pracovat. No. A jak se na to třeba dívají na to vaši kolegové, na tenhle ten způsob, já nevím, učení nebo popularizaci matematiky, mají z toho osypky, když vidějí, že by třeba měli taky nebo mohli na YouTube něco takhle dávat? Máte spíš pozitivní reakce, anebo že... No, ne, dobrý, jako někteří moji kolegové moje videa využívají, teď v distanci vlastně jsem jako pouštěl, jsem dával prostě kolegům jako svoje kurzy, aby je rozdali dětskám a tak. Jo, dobrý, jako mám na to vesměs pozitivní reakce, občas mi někdo právě nějaký takový jako... ortodoxní matematik napíše, že to říkám nepřesně, nebo že ale to je velmi, velmi výjimečný, takže spíš ty ohlasy jsou, řekl bych, pozitivní. Já tady zazdílím váš web a váš projekt, který se jmenuje Mathematicator, tak nějak trošku... Máme network error. Můžu zkusit obnovit stránku, jestli jsem ji tam neměl moc dlouho. Tak, teď už se to chytlo. Tak souvisí to vlastně s tím natáčením i s tím vlastně doučováním a možná i s tím tématem, který jste nakousl, že zaplat učitele byste se v tomhletom neuživil. Tak mně se hrozně líbilo, že v popisku toho webu, jenom když si člověk najede nahoru na tu kartu, tak je tam napsáno Klub přátel matematiky. Tak. No to je úplně samozřejmě blbý, že jo? Protože... to je úplně blbý popisek, jo. To není Klub přátel matematiky. My jsme to tak nazvali, jako nevím, před 10 lety, když to vzniklo, a od té doby toto. Samozřejmě není žádný Klub přátel matematiky. Většina lidí, kteří sem chodějí, tak tu matiku zase až tak moc nemusí a chodějí sem právě proto, aby se ji naučili, jo. A třeba se tím ty přáteli jako stanou. Ale vlastně dneska bych si ten popisek dal už asi jako jiný, no. Takže... A kdybyste tenhle ten projekt měl přiblížit, vlastně proč vzniknul, kde byla ta motivace a v čem může prospět, k čemu je, komu může pomoct, pro koho je určený? Dobře, takže proč vzniknul? Vzniknul, protože jsem zjistil, že mě baví natáčet videa a protože jsem měl jako pocit, že bych měl o tom udělat nějaký web. Já jsem asi půl roku jsem měl jenom ten YouTube kanál a pak toho začalo tam být moc a bylo to nepřehledný, tak jsem to prostě dal na web. No a pak jsem jako potom, a hrozně mě to jako bavilo natáčet ty videa, jenomže když něčím trávíte 5-6 hodin denně, jako ve svým produktivním životě a narodí se vám jako dítě, tak zjistíte, že pokud to chcete dělat dál, tak to musí začít vydělávat peníze, protože jinak to prostě neobhájíte, jo? Prostě nemůžete jako táta od rodiny prostě s mrnětem a s ženou na mateřský jako trávit 5 hodin denně tím, že si točíte videjka jen tak jako pro srandu králíků. No, takže jsem vytvořil svoje první kurzy a od té doby to takhle valím a točím videjka, dávám je na YouTube a točím kurzy a většinou je to tak, že vlastně ty placený kurzy, který tam mám, tak ty jsou vždycky na nějaký ucelený téma. Jo? Koupíte si prostě státní přijímací zkoušky na střední školy, a vysvětlím vám komplet veškerou látku, kterou potřebujete k přijímačkám. Jsou tam i nějaký příklady na procvičení a tak. To samé s maturitou, jo? Nebo když jste na vejšce, tak si koupíte kurz, ten se za 3 kila nebo kolik si koupíte kurz, který vás naučí prostě integrovat. Jo? A máte vysmáto prostě na zkoušku nebo na test. Jo. Kdybyste chtěli, abych vás to naučil jako při doučování, že jo, to, co v tom kurzu je, tak vás to prostě přijde na 5000 nebo na kolik. Ty kurzy mají 10 hodin třeba. Jako. No, takže tohle je vlastně jakoby dostupný způsob vlastně pro každýho, jak se může dostat ke kvalitnímu výkladu. Takhle to beru. No a ten YouTube samozřejmě to jsou věci, které... nejsou zařazený do toho placeného obsahu, ale prostě jsou to tak jako obecně videa. Jsou to dost často třeba videa, který točím prostě protože jsem měl chuť to natočit, tak jsem udělal videa o tomhle, o kvadratických rovnicích a tak. No. A komu to je určený? Je to určený? No. Základoškolákům, co se hlásí na přijímačky, Samozřejmě v středoškolákům komplet a vysokoškolákům v prvních vlastně semestrech, co má tematiku na vysoké škole. Tak tam najdete materiály. Mě tam zaujalo jedno video, které tam bylo, a to se jmenovalo Kalkulačka je podle mě jedna z nejhorších věcí, kterou můžete ve škole při hodinách matiky používat. A to bylo, proč vám kalkulačka ničí mozek. Pardon. Proč vám kalkulačka ničí mozek, tak proč je kalkulačka takový zlo vlastně? No, to je jako s ohněm, jo. Kalkulačka, oheň je dobrý sluha a špatný pán. A bohužel spousta lidí kalkulačku používá prostě proto, aby sčítala, odčítala, počítala věci, které by měli zvládnout z hlavy prostě. Jo, takže tak, no. Já bych řekl, podívejte nás na to video. Prostě, hele, to je úplně stejný, jako představte si, ne, takový kolečkový křeslo. Jo, tak kolečkový křeslo je jako super, že jo, pokud mám zlomenou nohu, nebo pokud nemůžu chodit, jo, a potřebuju se dopravit odněkud někam a nejsem schopnej to udělat bez toho, jo. Ale když budu jako zdravý člověk jezdit na kolečkovém křesle, tak se ze mě ten cripple stane prostě, jo. A teď myslím jako cripple, jako angličtině crippled, disabled, jo, prostě to není žádný jako handlivý to. Mm-hmm. No tak úplně stejně, když prostě budete na každou blbost používat kalkulačku, tak se z vás stane prostě matematický cripple, protože prostě pak už nebudete umět ani se číst jako, já nevím, co, nějaký normální věci, jo. A teď jsem zrovna, ježišmarja, jsem se musel smát, až jsem se za břicho popadal. Nějaký člověk mi napsal komentář, ježišmarja, opravdu ten člověk vynásobil z hlavy 40x720 nebo něco takového, nějakou jako prostě věc, jo. A ten má snad v hlavě kalkulačku, nebo já nevím co, něco takového tam psal, jako. A já říkám, ale teď je to, nebo 29x70, jo, nebo něco takového, už to nepamatuju přesně to. Já říkám, ale ty, to je přece jako úplně jednoduchý, když víš jak na to a párkrát jsi to udělal, tak nemáš problém prostě s tím toto, jo. Akorát, že prostě máme bohužel tu tendenci, pokaždý, když jako něco stojí trošku víc úsilí, tak prostě zvedat tu kalkulačku a ťukat to, že jo, tak se z nás stávají prostě matematický invalidi, no. A pak to dětskám dělá problémy a neumějí nic počítat, no. To je prostě jako problém a ten mozek jako zakrní, jo. A je to stejný, jako kdybyste prostě měli 150 metrů od baráku na jako ten, že jo, krám a jezdili do krámu autem prostě 150 metrů. Takže úplně stejná je ta kalkulačka, no. Já říkám, kalkulačku smíš používat, když bys to dokázal vypočítat bez ní, jo? Pokud to dokážeš prostě vypočítat bez ní, tak ji smíš použít, jo? Když ne, tak přijď na to, jak bys to spočítal, nauč se to nejdřív spočítat jako bez ní a pak ji prostě jako můžeš používat. A když jako víš, že to máš, že to máš v paži, že prostě kdy jo, tak pak ano. A nebo prostě pokud počítáš prostě strašně dlouhý nějaký výpočty a čísla a jde tam třeba ve statistice, jo, a hromady výpočtů, tak a nechce se ti s tím jako hodinu nebo dvě prostě sčítat a odčítat a dělit a já nevím co, tak pak jako jo, pak má ta automatizace smysl, ale jako abyste to používali děcka na prostě já nevím 7x15, tak to jako fakt nepotřebujete. Já musím říct, že dost často jakoby v rámci své praxe pracuji s odhadem, že ne vždycky člověk potřebuje ten přesný výsledek a když už ho potřebuje, tak tomu tu kalkulačku potřebuje, ale kdybych viděl 7329x41, tak půjdu základní úvahou, že 7x4 je 28 a dojdu k něčemu, že jsme tam jako 280 000 plus nějaký drobný, tak hele, bude to někde zhruba třeba 290, ale pokud to chceme přesně, tak si to jako hoďme do té kalkulačky. No. Jo, super. To je ono, přesně. Jo? A kdybyste tu kalkulačku neměl, tak to spočítáte pod sebe. Jo? Prostě. Tak, problém je v tom, že ty děcka tu kalkulačku berou do ruky tak brzo, že k tomu nedospějou a kdyby ji neměli, tak to nespočítají vůbec. A to je špatně prostě. Jako, no. Takže tak. Já když jsem věděl, že se vlastně budu připravovat na téma matika, a tak jsem si ještě tak jakoby říkal, jaký třeba filmy můžou být jakoby o matice, nebo tak, že filmy mám rád, tak mě vlastně napadl film Dobrý Will Hunting, který je jeden z tématů, který jsou o matice, kdy jeden takový jako zlobivý kluk, který tam je, ten Will Hunting. Tak, jako já jsem nějaký klipy z toho, ale vynikající matematik. A ta otázka, která mě vlastně k tomu napadla, tak tam se řeší nějaký jako složitý matematický rovnice a je tam vlastně zmíněn pojem Fieldsová medaile, doufám, že to říkám správně, což je jako nejvyšší ocenění z matematiky, tak mě zajímá jakoby směrem k vám, máte vy třeba nějakou ambici ten obor jako matematiky jako takovej nějakým způsobem jako posouvat anebo dosáhnout třeba ocenění? Ne, jako... Já nejsem matematik, jo? Já jsem učitel, jo? Vůbec. Jako, moje matematické znalosti nesahají ani jako po prach na noze prostě skutečných matematiků. Jo? To prosím vás, to je jako hrozně důležité, abychom jako řekli, jo? Já nejsem matematik, tyjo. Já jsem člověk, který ho matika baví a který ji hrozně rád učí a baví mě, když to ty děcka jako začínají jako bavit a když to chápou, jo. Ale absolutně jako nemám jakýkoliv ambice na to, abych já jsem příliš jako blbej na to, abych byl jako matematik, jo. To vůbec, jo. To jsou jako to se bavíme o úplně jiných jako sférách schopností lidí, kteří jako dělají jako matematiku z hlediska vědy, jo. To prosím vás, to je ne, vůbec. To je úplně mimo moje schopnosti a kapacity a to. Jako... Ne. Když se třeba podíváme na to, jak vy se sám jakoby vzděláváte, ať už teda v matematickém oboru, anebo třeba v tom, jak učit, tak jak se sám třeba vzděláváte, nebo kdo vás ohledně matematiky nebo učení inspiruje? No... Já strávím studiem takovou hoďku 2 denně průměru. Hodně YouTube jedu, sjíždím anglický kanály, občas si někdy něco přečtu a tak. Vlastně myslím si, že jedna z věcí, která mě jako na tom hrozně baví, je, že neustále se dozvídám nějaké nové věci. Jo? A nemusí to být nutně jenom třeba z matiky, ale i třeba z fyziky nebo tak. Jako poměrně, když byste se, jsem se na jednom workshopu, co jsem dělal, a teď nevím, jestli v Libereckém kraji, tak jsem se ptal, hele, jako, jak se vzděláváte, co se učíte? A oni říkají, my jako na to nemáme čas. Já říkám, musíš se učit furt, prostě, protože by byl dobrý učitel, tak musí být zároveň student, jo. A já se každý den dozvím něco nového, každý den se něco nového naučím a minimálně každý druhý den prostě furt odebírám všechny matematické kanály prostě. Jaký to jsou, dokážete říct něco? Jo, jasně, určitě, no tak 3Blue1Brown, Mathologer, docela dobrý, jednu dobu byl i Numberphile, Flammable Math, já nevím, co to ještě. A i mi baví třeba takové věci jako Veritasium nebo ten Vsauce, jo, jako dělá dobrý věci. Jo. Tak. A bylo slyšet, že... Bylo slyšet. Zapamtovali jsme si. Jo, báječný. Víte, kdo pak to je? Paní ředitelka. Ne, to je studentka, se kterou mám od 7 hodin hodinu. A já jsem chtěl říct, že budu muset jim napsat, že jestli můžeme začít později, protože jste mi říkal, že to bude na hoďku až hoďku a půl. Vteřinku. V rámci těch dotazů se nám to protáhlo, ale já už teda upřímně řečeno. Já to vím, hele, v pohodě, já jim napíšu. Mm-hmm. Dobrý den. Můžeme, prosím, začít něco později? Myslím, že 19:05 bude stačit. Protáhlo se živé vysílání. Tak, takže takhle. Jo. A já jsem právě říkal, hele, tak já už tak jako půl hodinky si říkám, tak Ondra říkal, že to nechce dělat na 2 hodiny, že hodina a půl maximálně. Říkal, tak jsem zvědavý, kdy to jako zařízne. A tak 5 minut zpátky jsem si říkal, že budu potřebovat si jako napsat SMS-ku nebo to, že potřebuji posunout doučování. Tak to se omlouvám, že jsme takhle protáhli. Já jsem rád, mě tyhle věci baví. Já hrozně rád dělám chytrýho a vykecávám se. Takže úplně v klidu. Jako. Já si myslím v tomhle tom, že míříme do finále, když se třeba ještě podíváme. Už jsem si to posunul, takže můžete se ještě chvilku ptát. Když se podíváme na to, co třeba vám jako v matice nejde, který témata máte rád, čemu se nerad v matice věnujete, jestli něco takového je? Geometrie. Geometrie není úplně jako moje silná stránka, spíš když je velmi slabá. Tam jako nemám žádný jako hluboký znalosti. My jsme na matfizu vůbec geometrii neměli, takže tam ani jsem neměl jako možnost o to nějak do hloubky proniknout. A takže z geometrie toho moc neumím, no. Geometrie umím tak jako, co se tak chce po té střední škole. Taky tu geometrii ani až tak moc neučím, protože považuji jako jiný třeba oblasti matiky za důležitější a zajímavější, než jako zrovna jako geometrie a konstrukční úlohy a tak. No, takže z toho moc jako třeba... No. Úplně pravidelně, vždycky, když řeším maturity, anebo když řeším maturitu z Matiky plus, tu rozšířenou, tak geometrie tam se vždycky zaseknu. Letos mi museli samozřejmě zase diváci radit, jak se to mělo spočítat a to je jako vím dopředu 100%, že vždycky podělám. A poslední otázkou, kterou nechávám takovou jakoby volnou, kterou to můžeme zakončit, je něco, na co jsem se třeba nezeptal, na co se vás nikdo neptá ohledně matiky, že všichni chtějí řešit maturity a váš názor na tohle a na tamto, ale je něco, co jsme nezmínili, na co se vás třeba nikdo neptá, vy to považujete za důležitý? Co považuji za důležitý? Matice. A nezmínili jsme to? Já nevím ani. Asi ne. Já myslím, že já bych si hrozně přál, aby i lidi, kteří mají jako zafixováno, že já jsem blbej na matiku, jo. Nevím, proč si to lidi jako říkají, jo. Ale hrozně často tohle to slýchám. Tak aby té matice dali šanci, jo. A já vím, že to je jako hrozně těžký, když nemáte úplně jako skvělýho učitele a to, jo. Ale ta matika je jako hrozně krásná a když jí dáte šanci a to může být právě tak, že do toho třeba proniknete i ne jako na úrovni, kterou o tom, co se zrovna učíte třeba ve škole, jo, ale na úrovni třeba úplně jako nižší, jo, a nebo na úrovni, kde se matika propojuje třeba s uměním, jo, jako je třeba Fibonacciho posloupnost, to je jako nádherná záležitost. A jakým způsobem příroda se chová matematicky, jako to je úplně boží. Tak se dá jako tomu jako přijít na chuť, no. Tak to bych hrozně přál každému, aby se na tu matiku uměl podívat i jako jinak, než že ježišmarja, zítra máme test z kvadratických rovnic, diskriminant B na druhou minus 4AC a už aby to bylo za mnou, jo. Takže tak, no. Myslím si, že to je pěkný zakončení. Marku, nebudu vás dál zdržovat v dalším doučování. Díky moc, že jste si na mě udělal čas a mohli jsme takhle matematiku probrat. Díky moc. Ondro, moc krát děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky. Děkuji. Naschle. Tak to byl Marek Valášek v dalším dílu pořadu Na život. Vysílal jsem naživo a ptal jsem se na život. Těším se na vás u nějakého dalšího dílu. Mějte se fajn.